No jasný, no tak oni jako furt nechápali, jak mohli vůbec porazit United. Richard píše, že se šetrili na Real Madrid, aby prehrali iba 4-0. Jinak Timo <laughs> velmi dobrou zandal, že Nunes už dal súboj s Haalandom. <laughs> <laughs> no, jako, asi to nedá Nunes, no, ty vole. Rovnako a to, to si vlast... ještě vím, že šel má nejenom z lavičky, jo, proti Paříž, kdyby hrál od začátku, jak je to úplně debakl. No, úplný. Nehovoriac o tom, že vidíme, jaký influence má vlastně Mane na, na Senegal. Že vlastně Mane hmm. se zranil. Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Je tady další díl Rozkecána a klasicky vás zdraví úderná dvojka Velká Práža. Ahoj. Ahoj. A Velko, se zrátil jsi z Izraele. Dovolenka, ty leží na pláži 34 stupňů a žije si život. Je to tak? Je to tak, takže Velko je zpátky zdovolený. A co budeme dneska probíhat. Kromě toho, že Liverpool má po dvou zápasech skore 7-1, ale tři body. <laughs> <laughs> že samozřejmě k výbornému skore. Takže, takže začneme na Hero Hero vlastně právě tými jokemi na Liverpool. Verím, že komunita na Discord k nám velmi přidá a že nám jako pomůže. Uh, takže uvidíme, jaký bude hlas lidu, či s něčím prídu alebo neprídu. Mm -hmm. uh, dále tam máme mountovou zmluvu, která je vlastně v nedohľadne. Také jsou vlastne aj správy od uh, Fabricia Romana. Dále uh, se sa pozrieme na Kancela, který vlastne vypadol zo zostavy Bayernu Mníchov. A vlastne sice teraz v ligi nastúpil, ale vieme, že vlastne nehráva v ligi majstrov. A celkovo už i do vlastne špekulácie z buildu, že je nespokojný. Pozrieme sa na nový kontrakt pre který ktorý sa rieši, Taky, s prišiel Fabricio Romano, a potom na nevyužitého Erlinga Haalanda, tam vyšiel výborný článok na The Athletic, takže pozrieme sa na to, ako a či využíva Manchester City Erlinga Haalanda. To sú vlastne všetky témy na Hero Hero verziu, no a Luky, môžeš nějak pokračovať? Yes, zároveň tam nahráváme live, práve teď sme live, nebo právě teď v momentě, kdy to nahráváme, právě teď pro vás v momentě, kdy to sledujete, tak už live nejsme. A nahráváme tam podcasty teda takhle dřív, vždycky každý pondělí to máme od nějakých většinou od pěti, velkou většinou přijde pozdě jako dneska, že začínáme třeba v půl šestý, ale pokud přijde včas, tak, tak, začínáme od pěti a většinou jeden třeba od pěti do jedenácti, do půl dvanácti, vždycky dva podcasty tam dáváme nejdřív rozkecáno od pěti a potom někdy okolo osmi, půl devátý začínáme druhý, což je většinou týmový nějaký podcast. Dneska jeden Paříž, takže, takže to můžete yes. také poslouchat a zároveň s náma i diskutovat, respektive zapojit se do toho podcastu formou live chatu. Takže to je tahle věc. A plus samozřejmě verze na Hero jsou o hodinu delší než na YouTube. Takže to. Ještě se som dodala jednu tému, že vlastně Lucky byl na zápase paris bayern tak můžeme aj to nějak prebrať, že jak no to tam vyzeralo nože. na Hero-Hero a jak to přebíhalo. Yes. No a co se týká nějakých tém v této YouTube verzi, tak pozeme se na uh, kauzu Garyho Linekra. Mm, to je trošku, trošku mimo fotbal, a zase je to do futbalu. Uh -huh. Pozřeme se na... Real Madrid, ktorý vlastne sa postaví v súdnom kuráni proti Barcelone. A ďalší týždeň chceme robiť vlastne podkaz o Barcelone, kde ta kauza s tým uplácením trošku naberá iný smer a niečo tam hrozí. Nerovno je vyšla správa, vlastne písal to Lubo do nášho spoločného četu, že vlastne Gaviho kontrakt teda bol akože zrušený súdom v Barcelone, mm -hmm. takže asi ho nemôže teda zaregistrovať Barcelona, Čiže budeme Barcelonu, pozrime se na tři vítězstva Chelsea v rade, prehrali Liverpool, to si rozoberieme, United tiež remizovali, bola tam nějaká kauza s rozhodcami, to nám Luky povie viacej. No a samozřejmě začínáme Ligou majstrov a Európskou ligou a hlavne ideme teda na tu Ligu majstrov rovno. Vlastne minulý týždeň, útorok, streda sa odohrali vlastne, alebo ukončili sa tie prvé prvé kola té vyraďovacej fázy, Bayern Micho porazil PSG že 2-0, Tottenham remizoval s AC, -čkom, postupilo AC, -čko, no a v tom ďalšom dni postupila suverénně Benfica 7-1 a vlastně i Chelsea dokázala zvrátit tu prehru z Dortmundu 1-0 a teda vlastně vyhrala 2-0, takže postupila aj Chelsea. Začínáme rovno tým největším zápasom, Bayern PSG, že tu sa asi trošku dlhšie zdržíme, protože mám tu nějaké odrážky Ako hodnotíš tý zápas? Ty si na něm bol, já jsem to sledoval doma z televízie. Čo Messi, čo Mbappé, čo Galtie a čo vlastne budoucnost PSG? Vím, že veľa týchto tém preberieme aj v podcaste o PSG, který vyjde v piatok, ale musíme to prebrať aj tu. Je to také trošku aktuálnější. Čo na to vravíš? Bayern porazil PSG a vlastně, ak se pozrieme na tie účasti PSG, tak oni tam mají jednu semifinálovou účast, Jednu finálovou účast a potom tam jsou samé vypadnutí a v osm finále a v čtvrt finále. Nie je to málo? Hmm. Pff, já jsem z toho byl z jako, Já jsem samozřejmě jako fandil Bayernu, byl jsem na tom zápase, atmosféra byla skvělá, to, to bylo super, že fakt fandila uh, drtivá většina stadionu a fakt byla super atmosféra, ale byla to naprostá dominance Bayernu. Jakože já nevím, jak to bylo vidět v televizi, protože ono občas televizi a na stadionu to jako ten pohled máš trošku jako jiný a možná se tam nějakých věcí nevšim, ale mně přišlo, jak kdyby hrál Bayern prostě s Augsburgem, nebo víš úplně s někým, kdo si vůbec nedokázal nic vytvořit, ale úplně, že nula. Kromě, toho, když tam teda udělal ten chybu jako zomr, jo? a kdy tam v rozehrávce si hrál na Noera, ale to, to, byla jako totální jako hrubka. Ale, ale jinak Paříž byla fakt hrozná. Mě ten zápas jako zklamal z toho pohledu z výkonu Paříže. Že prostě ten, ten výkon Paříže byl hrozně špatný, ale hrozně špatný. Mně to přišlo... Já dodám, že no. cez víkend hrál Bayern s Augsburgom a vyhrál pět No. Ale <laughs> jen to prílod na ně, no. aby jsme byli nějaký férově Augsburgu. Yes, yes, yes. No, tak aspoň tři góly. Takže zklamaně. Já si mm. vzpomínám ten zápas vlastně ta chyba zomera, no. potom nič. Prvý poločas bychom ešte možno, kdybychom se měl priklnit na nějakou stranu, tak povím, že PSG je lepšie. Ale to nebyla dominancia, jakože vyrovnaný zápas, nic se tam moc neudílalo, PSG bylo lepšie. Ale ta dominancia Bayern vlastně v druhém poločasech, tam na jich nabehli, to bylo něco neuvěřitelné. A ak by som to zhrnul, tak vlastně zo 180 minut tohto dvojzápasu, Hralo P.E. že dohromady 25 minut. Možno 30, no, aby se mi někdy udělal. 15, ty vole. A to já, je hrozně málo. Je to extrémně málo. Já, já, já jsem teda mnohem víc čekal on P.E. hlavně, protože na ní, na ní jsem se hodně těšil. Já samozřejmě jako přál jsem Bayernu, takže jsem nechtěl, aby upadal goly, ale přál jsem si, aby tam třeba udělal 4 hráče, a pak dal tyčku. <laughs> třeba pětkrát za <co> zápas. Dává <laughs> smysl. Ale nakonec jako nestalo vůbec nic, byl úplně Stanišič, naprosto vynikající výkon. Jak se, jak se fanoušci Bayernu i před zápasem jsme to řešili, tak se trochu báli toho Stanišiče, tak hrál skvěle, naprosto vymazal Mbappého. Naopak, koho bych chtěl vyzdvihnout a ne kvůli práci s míčem, ale, a takhle, jinak to řeknu, normálně bych nikoho nevyzdvihoval, ale protože je to jako Messi, který prostě na hřišti normálně chodí, tak musím říct, že tenhle zápas fakt napadal a já jsem si ho hodně všímal. Já jsem si ho všímal během zápasu a potom tom závěru už ne, jak padl gol na 2-0, ale první poločas a minimálně do gólu na 1-0 a řekl bych, že i do golů, řekl bych, že až do gólu na 2-0, tak Messi fakt napadal, a do nějaký 60. minuty mu to vůbec nebylo jedno, jak jsme zvyklí, že mu to je jedno a ten první zápas v Paříži měl úplně v prdeli, tam úplně chodil, to měl úplně na párku, tak tady musím říct, že fakt napadal a, a několikrát ne, že jenom by popoběhl, ale že fakt napadal, takže tady pochvala pro ho. A co hovoríš, dobré, to je jedna věc, co hovoríš na jeho prínos v No to je nula. Že záměr s Bapem boli absolutně ne, to, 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 je, to, je, jako nula, to je nula. A jako by napadal stejně jako Messi, ale m, jakože spíš jsem tím chtěl říct, že Messi ho vždycky kritizujeme za to napadání, tak teďka byl, on nebyl extra dobrý, on byl jenom stejný jako ostatní, tak si to zaslouží jenom podle mě o, jakože říct, že taky běhal a neměl to na párku. Takže... To, se. Jsem... to určitě ano, ale člověk, že ten impact, protože Nula. je logické, Nic. že očekáváme, asi nějaký výkon od toho nejlepšího hráče na světě alebo celé historie, který mimochodom nie je vždycky odkázaný. Iba na to, že musí dostat prihrávku, mm. ale že vie urobiť rozdiel aj sám. Mm -hmm. To dokáže aj Messi, aj Mbappé, a Mbappe ani to neurobil. Nie je to Levandovský, nie je to Ronaldo, typologicky myslím. Mm -hmm. A vlastně nic sme od nich dvou neviděli. Nic vůbec nic. No oba dva byli úplně vygumovaní, ale že totál. No. Já jsem teda víc od Bapého, jo, ale ale i tak byli oba dva úplně vygumovaní a nepředvedli absolutně nic. No. Mm -hmm. A proto to zklamání, slavé. víš, protože já jsem se na ten zápas jako ranec těšil a jako neříkám, že to bylo špatný, protože hele, jel jsem, jel jsem se podívat na Bayern a jsem rád, že Bayern vyhrál, ale očekával jsem prostě větší zvraty, větší emoce, vyrovnanější zápas. No. Za mě to bylo hrozně jednostranný. I když Bayern první poločas taky nic nepředved, tak ale oni měli náskok z prvního zápasu a vlastně ani nepotřebovali. Zatímco Paříž potřebovala nutně dát minimálně dva góly. Jeden. Pravidlo už neplatí. Uh, myslím... Ne. Jeden na penalty. No jasně, ale já si myslel, aby jako vyhráli v základní hrací době, potřebuje dát dva. Mm, jasné. No ale jako jeden bych aspoň jako udržel v hře No jo, jo. Takže za mě, za mě to bylo fakt zklamání ze strany Paříže. A, a další věc, Galtier, jako reakce na zápas, nic, on střídal snad v 70. minutě nějaký střídání. To bylo hrozný. Mm -hmm. Ne, no já se teďka podívám, abych nekecal, kdy přesně střídal, ale jako nějaký takový, že tam fakt něco změnil, tak myslím, že to bylo až v nějaký 70. minutě. Úplná... Tak on tam měl ty vynutění z, uh, střídání, jak se týká zranění a. Uh, Markýňo se a na polčas vlastně hore. Muciele. Město ne, ne, někoho. Uh, šel tam ten. Uh, Byčajbu. By ten, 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 jo, ten mladý, mladý kluk. Ten mladý kluk no. Ale potom jako další střídání bylo až v 76. minutě. Jako tak ofenzí na žádné, no. No, tam poslal Etikeho v, v 81. No. Mm. Ale za mě ani nejenom je ofenzivní, ale prostě víš, že dostali, v momentu, kdy dostali gola na 1-0, 61. minuta, jo, mimochodem už 52. dával Čupo 1, potom 61. Jo. dával Čupo gola a až skoro 20 minut potom udělal střídání. Víš, že za mě prohráváš 1-0 a potřebuješ dát dva goly jenom, aby se dostal do prodloužení. A mm. jako čekáš 20 minut, jako na co? A zároveň tam nebyli, že by Paříž měla nějaký tlak, tam nebylo nic, to bylo úplně, že jsou úplně zoufalí a on neudělal žádnou změnu. Za mě to těmhle věcem prostě nikdy nerozumím a nechápu to, proč se to děje. Takže. Takže tak, no. No a vlastně toto vypadnutí nějako potvrdilo vlastně to, že P, že opět musíme hodnotit teda neúspěšně v Ligě Maestro. Vlastně ty katarský šejkovi a vlastně opět nedosiahli to, po čem tak túžia, tak. Čo bude ďalej pro teba z PSG? Lebo to sa nejako vždycky prehlbuje, prehlbuje, prehlbuje. Vieme aspoň nějaké špekulácie idú, čo sa týka šejkov katarských, a keď vieme, že oficiálne teda klub kupuje niekto iný, Manchester United. A tak myslím, že to môže mať nejaký dopad na to, že koľko peňazí sa tam napumpuje, alebo vlastne začne sa určite intenzívne riešiť odchod Messiho a Mbappého. Tak ako vidíš aj ich budúcnosť a celkovou budúcnosť PSG? No, já bych tomu ještě dodal to, že to vypadnutí s Reálem za mě nebyl fail. Protože... Jako v minulé sezóně. Byla fakt, jo, Paříž byla fakt dobrá v tom dvojzápase s Reálem. A za mě byl lepší... A jasně, Donnarumma tam udělal prostě individuální hrubku, kterou, dojebal, kterou, to prostě dojebal a, a Real, postoupil a Paříž vypadla. To je fakt. Ale Real, teda Paříž fakt měl smůlu v tom dvojzápase a i tam, byl, by tam byli nějaký golem papel z offsideu, jako fakt těsný offside, a takže fakt měli nic a za mě herně byli skvělí. Takže to, proto jsem to tehdy nehodnotil tak negativně. Ale letos to byla za mě naprostá tragédie. Letos byli úplně v píči. Ale jakože to. No, no prostě byli úplně mimo. Takže já, já vím, že ve finále je to vypadnutí jako vypadnutí a je to vlastně jedno. No, ale i co se týče nějakého herního progresu a nějakého příslubu do budoucna, tak to byla naprostá katastrofa letos. Mhm. Mm a, pro a, to je jenom jako můj pohled, samozřejmě ve finále je jedno, jestli vypadneš pod dobrým výkonu nebo po špatném. Se jako jsme řešili United Liverpool, jedno, jestli prohraješ 7-0 nebo 1-0, furt prostě tři body si ztratil. A tady je to úplně jedno, jestli vypadneš pod dobrým nebo špatným výkonu, prostě si vypad a je jedno, jestli si hrál dobře nebo ne, podstatně, jestli skončil v osmi finále zase. Ale jenom z toho pohledu, když se někam jako díváme do, do budoucna, tak, tak tohle je, jako je naprostá katastrofa. A ne, že tam není žádný progres, ale naopak je to horší než, než minulý rok. No právě, no právě, to je, je to dost velký problém. A já ja, <laughs> opravdu, tak očekávám, že když vlastně dojde tomu Kataru vlastně ta trpezlivost, jako oni vybudovali skvělou značku, určitě na tom mají pěkně zarobí a marketing, všechno šlape, mají tam velkých hráčů, ale. Fakt ten úspěch neprichádza a ja zase nie fanoušek, taký fan, povím, že, že nikdy nevyhrali gu majstru alebo že by som ich zatracoval. Lebo ten káder jednoducho vždycky vyzerá velmi dobře a je velmi dobrý. Ale já ja nepovím, že to je prokletí, ale ta nekvalita v tej lige majstrov a celko jednoducho už se to musí nějak řešit podle mě. Sám teda, nevím, co ďalej s tím Pejž protože řádá vždycky nějaký argument, že no, ale mali silného súpera, no ale to, no ale to, ale jakože každý rok, ok, každý rok nějak, že mali tam jedno semifinále, jedno finále ale na to, ako je to stvo dobré, koľko se do neho investovalo, je to jednoducho strašně málo. Ty nemůžeš no, každý jasný. rok prostě že no, ale my jsme vypadli s Bayernom. No, ale my jsme dostali City. No, ale to to nemôžeš takto jako brat. To je, je môj názor. Eno oni musia vygrať mm -hmm. porazili velkého supera. Ako vím, pár porazili, ale do pekla. Ko je to ich súťaž, mala by to byť ich súťaž, na tu súťaž sa pripravujú celú pol sezónu, tak jednoducho musia niečo predviesť a oni proti Bayernu fakt predviedli 30 minut dobrého futbalu. Hmm. Hrozně málo. Ja s tým vlastně súhlasím. Hrozne ja vlastně málo. Možná teda prejsť ďalšiu dráčku, tu mám. Messiho budúcnosť, alebo vlastne budúcnosť Messiho Mbappého a možno celej tej ofenzívnej trojice. Myslím, že to bude mať zásadný vplyv? My sme tu mali minulý týždeň nejaké vyjadrenie bapeho, že keby bol pre něho futbal o Ligue Majstrov, že by odišiel. Nie je také, že on to nejako nerieši. Dalo hmm. Dálo sa povedať, že takto nejako zaobalo do toho vyjadrenia, že Liga Majstrov nie je iba futbal a tak. Že je šťastný v Paríži. Tak myslím, že to je pravda a že to nejako neovplyvní ich budúcnosť? Lebo ja si osobně myslím, že jakou budoucnost Messiho to ovplyvní, a že já nevidím teraz fakt důvod, proč bych Messi chcel ostať v PSG. Samozřejmě otázka je potom, co ďalej s ním, že kam jinam, ale ale keď se bavíme vyslovene o tom, či ostať, alebo nie. ako... jako, co by si z pohledu Messiho? Víš, ale co by si ty dělal z pohledu jako Messiho? Šel bys do Barcelony? Za mě to je úplná píčovina naprostá vražda toho, protože už tam přijde přijde starší a bude postupně jenom horší a nikdy už nemůže navázat na ten top level, který měl v Barceloně, kdy všichni si pamatuju to, že dávám dával, Ale stále například i v tomto roku, ak se nemýlím, alebo v této sezóně, mm. máme si najviac golováček mezi všetkých hráčů. Já, ne, já to o tom jako nepochybu, já, já ho vůbec nezatracuju, je pořád fantastický fotbalista, o tom žádná, ale... Já osobně bych se ne, nevracel prostě zpátky do Barcelony. Za mě ta kapitola byla ukončená a ten návrt je, když se vracíš k, ke stejný holce. Prostě to nikdy není dobrý. To nikdy u nikoho nefungovalo. Ale máli jsme už pár návratů a Ronaldo se vrátil. A byli jsme z toho šťastní. jak to dopadlo? Ale jasně, byli, ale jak to dopadlo? To ano, ale byli jsme šťastní. <laughs> no jasně, ty fanoušci budou šťastní, o tom nikdo nepochybuje. Otázka je, jestli budou šťastní i za tři roky. Mm -hmm. Chápeš? A zase potom bude Lebo hrozně to právě těžký se ho zbavit v momentě, kdy, kdy jako půjde, výkonnostně dropne, tak bude hrozně těžký jakoby říct takový to, že OK, a už tě nechcem. A další věc je, že Šavi tam má nějaký svůj systém. Já neříkám, že vždycky dokonale funguje, ale kvůli Messi mu budeš muset celý komplet předělat, že jo? Mm -hmm. Takže já, já, já osobně no, bych tam jako minimálně z pohledu Messiho bych tam nechodil, protože já je já jsem toho názoru, že se nemáš vracet k věcem, který si ukončil. Pokud si ukončil, tak se ukončil z nějakého důvodu a neměl by si se k ním vracet. To je můj pohled. Nebo, hmm? Lebo, lebo ako, určitě na to někdo může vytáhnout, je to jako, že objektivní argument, někdo poví, no ale když přicházel Ronaldo, tak si se těšili a obhajovali jste to a vlastně jste z jisté části aj kritizovali to, že vlastně, ne že odchádza, ale vlastně, že, že možno sedě, alebo že se kritizoval zbytočně on právě a tak dále, tak dále. Chápeš, že vlastně, když přicházel Ronaldo, chápu, ale... tak jsme povedali, wow, super, je, yes, Ronaldo se vrací a chválili jsme to. Tak vlastně no proč teda nechválit uh, návrat Messiho, který je v statistikách nejlepší v této sezóně. Ale já na to koukám z pohledu Messiho, ne z pohledu fanoušku Barcelony. Z pohledu fanoušku Barcelony bych ho taky chtěl zpátky. Mm -hmm. Víš, když se mě na to zeptáš, jestli ho, když se mám teďka být fanoušek Barcelony a říct, si chci Messiho, tak je odpověď jednoznačně ano. OK. Mimochodem... To, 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 za mě je, jakoby. Takhle, záleží ze jakých platových podmínek a tak dále. Není to úplně tak dobře. Není to jednoznačný ano, ale je to určitě ano. Mm -hmm. Ale... A takhle. A další věc je, pokud ho chce Šavy. To, je, to by pro mě bylo naprosto rozhodující. Pokud ho chce Šavy, OK, chci ho jako fanoušek Barcelony taky. Ale z pohledu Messiho, Bych prostě se zpátky už nevracel. On už teď je největší a nespochybně to legenda. On nemá co víc dosáhnout. Jediné, co může udělat, je to posrat. Mm -hmm. A jasně, ono se může stát, že se vrátí a bude všechno v pohodě. To se může stát. Ale nemůže se stát to, že se vrátí a bude to lepší. To, to se nemůže stát. Může se stát maximálně to, že se vrátí a bude to v pohodě a nic se nestane. No, taky nechci. Samozřejmě, tam je osobně který kterým by ne, že možno, že bol by lepší, ale kterým by dokázal, že král, představ si scénár, Messi se vrátí do Barcelony a vyhrá Ligu Maestrov. Strop. To jo. Strop. No jasně. A ukončit tak kariéru. Jo Vrcho. to. je naprostý strop. Uh -huh. Takže on stále má ještě motivaci, jako, Messi nemusí nikomu nic dokazovat, hmm. ale může něco dokázat. <coughs> Pardon. Jo, já ja s, ja s tím jako souhlasím, ale podle mě je tam mnohem větší risk toho, že už to nebude zas tak moc funkční. Že ví, že, že nenaváže na to, co, co měl v Barceloně v minulosti. A já osobně být prostě v Messiho pozici a to je jenom, že, že prostě je to ty věci, že se prostě nechci vracet k věcem, který jsem už ukončil. Tak já osobně bych radši šel jinou cestou. Ať už to je třeba City, a nebo zůstat v té Paříži, anebo zkusit Itálii. A zvažoval Koužnosti by, si, zvažoval podležit. by si reálně teda zotrvaně v Paříži? Určitě bych zvažoval. Protože za mě mu tam jako nic nechybí. No hlavní důvod, který Má... tam přišel, bylo vyhrát Ligu majstrů. No jasně, ale to se mu to... Víš, jako vyhrál by teďka tu Ligu v Barceloně? Taky ne. No ne, ale báco na jeho srdcovka. Já to chápu. Ale v pa, v, já osobně bych spíš buď zůstal v Paříži a nebo kdyby o mě měl zájem Guardiola, tak bych šel do City. A kdyby si měl mož... si ty si dvě možnosti, City alebo PSG? Tak bych šel radši... Takhle, pokud bych byl Messi teďka a měl o mě zájem Guardiola, tak jdu určitě do City. Mm -hmm. A kdyby tam ještě přijímeš Barcelonu? Šel bych, abych se nevracel do Barcelony, za mě to je uzavřená kapitola. Mm -hmm. OK, to je, to je, by si robil ty. A mm -hmm. platí Messi? Ako cestu by zvolil? To vůbec, neviem, vůbec, vůbec nevím, kam. Vůbec, nevím. Já, jako já, kdybych si měl na něco vsadit, tak prodlouží v Paříži asi. Ale je to takový, že... Vlastně, vlastně nevím, no. Ale jako Za mě to posledně, Messi nejreálnější možnost ze všech. Mm -hmm. Je to možný, samozřejmě. Ale víme, že, jako vlastně píše Kamil, uh, vlastně zrušili registraci Gaviho, tak Aha. kde tam ještě zaregistrovat Messiho? No, Hej, to, to je zase další věc, kterou samozřejmě treba v úvahu, ale keď se bavíme čisto teoretické úvahe, alebo čisto teoretické rovině, takže z tvojho pohľadu návrat Messi a Barcelona nie. Z pohledu Messiho ne. Mm -hmm. je znovu opaku, z pohledu fanouška Barcelony ano, z pohledu Messiho ne. Mm. Lebo já ja se nevidím fakt nějaký argument na to, že vlastně, proč bych Mal chtít Messi zotrvať v PSG. Ak se bavíme čistě o tom, že chce prostě... alebo že jeho snom je ještě raz vyhrát Ligu majstrov. Že vlastně to byl mm -hmm. ten důvod, alebo jeden z důvodů, proč si vybral PSG. Mm -hmm. A ty myslíš, že v že to jako nemůže stát, jo? Kde som povedal, že já ja nejsem ten typ fanúšika, který bude vlastně rozprávať, že jo, že nikdy nevyhrá Ligu majstrov jako někteří, že prostě něco nie, chýba. Mm -hmm. Ne. Taký typ fanúšika som, Ale vlastně... On tam mal prýšt a za ty dva roky mali z toho vlastně vyťažit maximum. Messi, Neymar, Bape. Čo z toho vyťažili? Ak sa nemýlim dve vypadnutia v osm finále? Mm -hmm. Je to tak? To je hrozně málo. Ale to, ale, no jasně, že to je hrozně málo, ale za mě, já nevím, abych věci neřešil tím způsobem, že dvakrát jsme skončili v 8. finále, tak půjdu někam jinam. Samozřejmě no, bych ale má to nějakou výpovednou hodnotu, Messiho roky se krátí. To je Kto, ale kam by si v jeho, v jeho pohledu, z jeho pohledu jako by šel? Ako? Kam by si z jeho pohledu šel? Myslíš, že ba, ba, Barça by porazila tu Paříž? Víš, Barsa nedokázala víš, ani postoupit ze skupiny. další otázka je ta. víš, logická. Dokázala by to Barcelona s Messim? Za mě ano. To může, jako vyhrát, jo? No ono minimálně postupit z tej skupiny. No to jako by měli dokázat i, bez ní. Teda Samozřejmě, ale... Ne. s ním by to asi bylo lehčí. no. Jo. Takže za tam právě, nevím, já jako ja osobně, jsem si mal... No, pro, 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 mě je prostě Barcelona off, A si mám se do stejný řeky. No. Keď si mám stavit, nepredlžit v PSG. Mm. nový kontakt. Ta opcie, tam myslím je, že nějak se vie předlžit. Mm. Já, já, jakože, kdy já bych si klidně vsadil, že ne, se nevrátí letos v létě do Barcelony. Tak to je jasné. tomu nevěřím ani já, skrz ty finančné věci. Uh -huh. A mimochodem ještě, ty jsi spojil, že Taliansko by si vyzkoušel. Kam v Taliansku? Jako, to, je, to, je to nevím, ale... Takhle, ono všechno je oplatu, že jo? Všechno je o platu. A teď je otázka, chce vydělávat raketu nebo chce jít do Itálie a vyhrát i titul v Itálii. A máš ty dvě misky vach a co je pro tebe priorita? Pokud je pro tebe priorita plat, tak jasně, Taliansko je mimo a nemusíme se o tom ani bavit. Pokud je pro tebe priorita to, že v Taliansku potenciálně můžeš hrát dalších 4-5 let, tak už se o tom bavit, jakoby můžem. A za mě v Taliansku by měl nejdelší kariéru. To ano, ale opět naražeme ten fakt, že měsíc celou Ligu majstrov. Teda si představ, uh -huh. za mě by to bylo velmi podobné, ako například v případě, kdy Ronaldo přišel do Juventusu. A neviem, jaký klub by si vybral, ale okamžitě, například, kdyby do toho Juventusu, dajme tomu, uh -huh. tak by okamžitě, ako že aktuální Juventus je v jiné situácii, keď bol, když prichádza Ronaldo. Ale já ja verím tomu, že automaticky by tam byla ta nálepka, že Messi přišel vyhrať Juventusu, minimálně teda ten titul, alebo Ligu majstru. Uh -huh. Hoci aktuálně ten level absolutní Juventus není. a nejsou na takom leveli, uh -huh. jako byli, kdy tam prichádzal Ronaldo. Ale uh -huh. prostě ta nalepka by tam bola. a klidně by se mohlo stát, že to angažování Messiho v Taliansku by se považovalo za zlyhanie. Si představ, že uh -huh. vlastně Juventus s Messi, vymyslený scénář, by nevyhrál ani tu série a... Uh -huh. No, ako by sme to hodnotili? No určitě jako negativně. No, ale jako já si myslím, že právě level Mas Messiho je úplně jiný než level série A, to takže minimálně tu ligu očekávám. Futbal fotbal hraje ty, jeden hráčů, že vieš? by jako přejel. Hraje. Ne, já vím, ale tak, tak vybereš si nějaký zase rozumný tým, že, který nějakým způsobem chce hrát jakoby fotbal. Že? No, to je jasné, ale jakože to je ten rozumný tým v Taliansku aktuálně, víš? Hm? Já, já mě, by největší smysl dával Inter prostě. Tak o tom se právě špekuluje, ale znamená to je úplně jako, že z cesty. No. Hmm. no jako je jako finančně to úplně z cesty, já říkám, musel by platovit hrozně dolů, ale dávalo by to smysl a zároveň v Interu by byly menší očekávání než v Juventusu, takový to styl, že v Interu bude dostatek, dostatečný, pokud vyhraje série, A, v Juventusu to nebude dostatečný, protože tu série A vyhrávali furt. A jak do teraz nevyhráli 3 roky? Jo, ale, ale za mě v Interu bude dostatečný, pokud tam bude třeba na tři roky a pokud vyhrávají třikrát a tak to bude... Nebylo by to příliš málo na něho? Ne. Ako myslím, příliš málo na něho ten Inter? Víš, že mi... Když prestrelím, mm. to je něco, když Conte trénuje Spurs. Ale no, tam, chlapu, chlapu tam je ta mezera Messi-Inter, to je ještě oveľa větší. Hmm... Mm -hmm. no, jak chápu, prostě to chápu, plik, chápu, no. jak, jak prostě. <laughs> jako právě potom se nabízí otázka, jestli není nejrozumější zůstat v Paříži, že jo? A jako... Protože to, to je asi z mého pohledu jako úplně nejrozumější. Když vyloučíme teda City. City by bylo jako za mě pro si ho. Ale když vyloučíme City. Ale bylo by jako najrozum... diskutujeme, bylo by to nejrozumější, lebo my jsme vraveli vlastně ten scénar, že. Přijde do Barcelony a môže si to teoreticky akože pokašľať. To, to asi se mm -hmm. sa aj s fanúšikmi Barcelony, že by sa to stať mohlo. Je tam nejaký předpoklad. Mm -hmm. Nešlo by sa ďaleko v Lige majstrov, alebo nebude by ten systém sa nejako rozpadl. Ťažko, dajme nejaký scenár. Mm -hmm. To je tak nerealistický, lebo ty peniaze. Ale to City je tiež z jeho kariéry možno ešte, nie možno, za mňa oveľa väčší risk z do City ako do Barcelony, ak se bavíme čisto o Messi. A o tom, ako chce ukončit hmm. kariéru. Si představ, že Messi vyhorí úplně v Anglicku. To je tiež risk. Hmm. Ako z hradiska nějakej športovej Asi, výkonnosti ano. si ty... Uh, a tak dále, ano, to je určitě rozumný krok. ideš do výborného týmu. Ale z hradiska čisto Messiho kariéry si představ, že vyhorí v Anglicku. Hmm. To těžně je rozumné. Jeho kariéry by bylo nejrozumnější zůstat v Paříži protože tam má klid, tam ho nikdo nebude extra kritizovat, v Lize to nikoho moc nezajímá, takže když bude dávat prostě goly asistence během toho roku tak nějak plus minus, tak všichni budou v pohodě a nikdo ho vlastně kritizovat nebude a může si dál hrát. Je vlastně mimo záře reflektorů, když si to tak vezmeme. Samozřejmě nesmí být tak v prdele jako v první sezóně, nebo v první poloviny první sezóny, jo. Toto, když už jako tam nedává vůbec nic, tak jasně to je problém, ale pokud hraje tak nějaký svůj standard, tak je za mě ta Francie nejrozumější řešení. A zároveň je tam šance vyhrát tu ligu mistrů. Pokud bych chtěl challenge, tak za mě City je taky rozumný vzhledem ke stylu fotbalu a vzhledem k dominanci v Anglii. Je obrovská šance, že vyhrajou Premier League další rok. A nebo v dalších letech, že budou vyhrát následující dva-tři roky, je obrovská šance, že si ty získá Premier League. Mm -hmm a proto by to dávalo smysl, protože je taky velká šance, že by měl Messi titul v Premier League, což by taky byla další super věc do jeho kariéry. Naopak bych do žádného jeho týmu Premier League nešel, být v kůži Messi. No jasné. Nedává smysl. To je za mě, jo, to je hrozně, to by bylo hrozně riskantní. Ale už je to samotné City může být riskantné. Může, Když se o tak ale, bavíme ale... a diskutujeme, tak pro mě jakože hmm z jeho kariéry, fakt asi dáva, akože najbezpečnejšia cesta je ostať v PSG. Lebo možno aj to Ligu majstrov nevyhrajú, tak sa to nejako povie OK, tak ju nevyhrali. Ale ako náhle by vyhorel v Premier League, alebo vyhorel v Barcelone, to by sa hrozně riešilo. Tak keď v úzovkách iba nevyhrá Ligu majstrov z PSG a budú vyhrávať tú Ligu a on tam dá 30 plus 30 alebo 20 plus 20, tak to bude okay. asi OK. Asi to bude najmenší škandál. Mm -hmm. hej, ale zase když se na to pozerám a ještě z těch bych, ambicí, iba bych ještě připomenul majstel, tak tam důvod od moc dostáváš jako no, po těch dvoch no, já bych úplně ještě připomenul jednu jednu důležitou věc a to je Mbappé podle mě Messi mu hrozně moc prospívá, že je Mbappé v Paříži já si myslím, že jako pro vnímání Messiho veřejnosti je klíčový Mbappé v Paříži a to z toho důvodu, že vě, větší tlak jde na něj a že více kritizujeme Mbappé, než v momentě, kdyby tam byl jenom Messi, tak je Messi suverénně největší hvězda. A tam, kdyby se jemu to nepovedlo, tak si myslím, že by byl mnohem víc kritizovaný. Takže kdyby například Mbappé v letě odešel, tak si myslím, že by to pro Messi mohlo být jako složitější. Uh -huh. uh, tak očekáme se další rád, že asi někdo přišel. Určitě mě taky hráč, z takého zvučného jména jako Mbappé, ale určitě by tam hmm. přišla nějaká poriadná kvalita. Určitě. A no, furt by byl Messi number one, No už jasně, že byl number one, protože Mbappého status v Paríži neobehne asi Osimhen, alebo nějaký jiný útočník, alebo hráč, tak to je jasné, mm -hmm. ale no, naš pravdu, no. By to bylo hodně na Messi, mm -hmm. ty vole. Mm -hmm. A nemyslím jako jenom herní, ale myslím i ten... Tlát, jo, tak no, pozornost, jasně. Je tam ještě Neymar, ale tak ten nemá takovou pozornost, jako právě Mbappé. A... Ten se stejně zraní, že to je jedno. No. Ty Ako minimálne, keď takto diskutujeme, tak čo můžeme usúdiť, že ta voľba bude náročná aj pro Messiho? Aspoň hmm. ja to tak vnímam. Jo, no, ja som Pretože jasný. aj to zotrvání v Páriži, hoci se nám teda javí, keď jsme to nejako prebrali z každej strany, ako nějaké logické riešenie, ktoré bude mať asi najmenší dopad na jeho kariéru, tak vzhledem na to, že určite Messi má nejaké ambície, chce tu Ligu majstrov vyhrať, lebo po týchto dvoch já bych se neprikvapil, kdyby to zabalil. Já taky ne, ale na druhou stranu nemá podle mě kam jít. Je to velmi zvláštní, že Je to jediná rozumná možnost City. No. Protože všechny ostatní takhle finančně si ho může dovolit United, Chelsea, City. No to je asi všechno. No, myslím, jako kromě toho no, tak, City. No, tak mi tam aj City, máme, urobíme si také množinky, že jedna, jedna sú vlastne které si ho můžu dovolit... No, to je za mě jenom United, City a Chelsea. To nikdo jiný není. A jít Real United, Madrid, a č... No, jasně, no. A, a jít do no, United nebo Chelsea by bylo naprostý nesmysl ze strany. No, to je úplně šialené. To je a naopak jít do City by byl taky risk, ale dávalo by to smysl. Takže týmy, do kterých by zapadl, alebo které by dávali smysl je vlastně za, City. Takže Čiže ke tu množinku nějak spojíme, tak vychází to na to City. Jo, za mě tam ani není ná možnost. Pokud samozřejmě vyloučíme nějakou Ameriku a, a Al Nassr a na to. A návrat do Barcelony. Ten je za mě prostě mimo, že si ho nemůžou hmm. dovolit. Takže ten ani v té rovnici není. Hmm. Náročná situace a velmi zvláštní, že vlastně my se bavíme o nálepšom futbalistovi na světě a že vlastně má tak málo možností. No tak on má možnost jít do Chelsea nebo do United, ale tam jako nebudeš atakovat výhru v Lize Mistru. No jasné. No to určitě ne. Chelsea ani v Lize možná nebude. Bude. No jasně. No to určitě nebude Chelsea. Možná vyhrají v Ligu Majestru. No tak jo. Nezlebu, dajme, na tuto možnost. A. Jasně, to je pravda. To první, je pravda. O tom, co <laughs> Ale o, víš, že my nebude ti bojovat o top 4. <laughs> to je jako. Když chápu. No tak, tak by se opět hodnotilo velmi negativně, kdyby uh, no Chelsea nebo United s Messi byli v top 4, jakože úspěch. No jasně, to je hrozný úplně. Takže jako. hmm. A budoucnost Bapého? Protože máme tu dvě budoucnosti, které se prostě řeší. Tam to jako vidíš, protože u Mbappého jsme rozprávali, no tak podpísal kontrakt, byl tam ty tlaky od verejnosti, od prezidenta, od nevím koho každého, dostal astronomický plat, dostal krásný bonus, dostal nejaké slovo teda v tom ako fungování klubu, ako nie je športový raditeľ, ale má tam udane nějaké slovo, aké zvyknu mávat ty největší hráči prostě v tých kluboch, ale... Vlastně pro něho to už je už kolky. Piatý rok v PSG, má tam to jedno finále, má tam to semifinále, teraz jsou opět nějaké slíhania a prostě ten záujem Realu Madrid tam zřejmě bude. Alebo očakával yes, by je. som ho za to, na to, akom Bape hrá. Mm -hmm. uh, čo ty a budoucnost Mbappého? Z jeho strany, Poda jak se pozrieme, tam ti dává zmysel odchod? Za, za mě volba Real Madrid je nerealná v roce 23 si myslím, že pokud to bude Reál, tak to bude 24 po ukončení smlouvy. Já, si, já, já nevěřím tomu, že ho Paříž prodá do Reálu. Tomu nevěřím. Já, já jsem naprosto, ty vole, na to si klidně vsadím, že Mbappé neskončí v, v Reálu 23, jenom kvůli z toho důvodu, že Paříž prostě ani nebude vyjednávat s Reálem. A výstupní klauzule tam není. Ale ty vole, to, hele, to by bylo pro mě asi největší šok, kdyby Paříž se dohodla s Reálem, tak by tam vzťahy jsou zličené mezi tými kluby. to je No jasný. právě, proto jsou úplně v kurvě. Takže já fakt nevěřím tomu, že by ho oni dobrovolně pustili do reálu. Já věřím tomu, že v roce 24 mu skončí smlouva. Já vím, je tam obce, ale je tam obce ze strany Mbappého. A já věřím tomu, že v roce 24 je to možný, že mu skončí kontrakt a bude nám Mbappém, kam půjde. No, Jasné. A bude to čistě jeho rozhodnutí a nebude, mu, nebude to muset řešit s Paříží nebo s vedením Paříže. Ale ty va, že by šel teďka v létě do toho reálu, tak to byl pro mě obrovský šok. Já jsem jinak čítal uh, vyjadrení, je to sice Arl, uh, Erlingová agentka, uh, agentka Haalanda, která vlastně to prevzala celou tu agendu od Minarajolu. A ona vlastně rozprávala, že ona se snaží ty kontrakty tak robiť, alebo že tak jich robí, že vlastně, ak hráč chce odísť, takže má vždycky kľúčik v tej zmluve a ten odchod je možný. Taký nejako, tak jako znělo uh, je vyjadrenie, že vlastně Haaland, keď chce, alebo bude chcieť, tak podle jejich slov může vlastný klub opustit. No jasně, ale Haaland má výkupku, pozor na to. No, má nepotvrdenou výkupku zatiaľ no, takhle, dobře nepotvrzenou, ale uh, ani nevyvrácenou. Ani Když to, to je dostala, ale A v momentě, kdy to nevyvrátíš, tak je tam ta výkupka. Mm, ale ona, že kdyby nebyla, tak řekneš, není. Ona nehovorila explicitně o, o výkupky, ale hovorila, že prostě má možnosti a že vlastně ona má vlastně tých, uh, tých hráčů vlastně má tak pod kontraktmi, že prostě mají možnost odísť. A teraz otázka, ty si myslíš, že Mbappé to fakt podpísal tak, že tam nemá nějaké zadné vrátka? Tak za mě zadní vrátka jsou to, že podepsal dvouletý kontrakt. To jsou za mě obrovský zadní vrátka. Mm -hmm. Víš, nedají ne, ne mu tady 100 milionů za to, že tam bude rok? Bonus, chápeš? To by úplný dementi. No jasné. Za, za mě, ta agentka, co říká, tak je pravda, protože to vidíme u Erlinga. Erling má dvě výkupky. Uh, já teďka nevím přesně, na kolik jsou, ale jedna výkupka uh, Nějak od roku bude je, aktivovaná. Myslím, že... Tak se aspoň špekuluje, že 2020... 4 je nějaká jedna částka, která je vyšší a 25 je nižší, jak se nemýlím. Přesně tak, přesně tak. A nevím teďka přesně, kolik to je, ale myslím, že ta jedna je snad 200 a ta druhá třeba 140, plus to 100, je jedno. teďka nemám přesný čísla, ale, ale jako tak nějak, abyste si jenom dovedli to představit. A, a, to znamená podle mě to, co ta agentka říká, že ty hráči tam budou mít klauzule, že, že můžou odejít. Mm -hmm. Ale v podobě Bapého jsem přesvědčený, že tam nic není. Takže Předpokládá, že teda Mbappé si povedal tak, že zkusím to teda dva roky uhum. a že potom odídem. Že prostě no jestli po roku on to on nehrá Klausule? Ne, ne, vůbec. Podle mě to je fakt jako nereálný, že to je podle mě možnost, kterou se i nepočítalo, že to se i nečekalo, že se jako stane. Že on, Hele, už to prostě Bape ve 23 letech by měl podepsat to prostě 5-6 letý kontrakt. On, on podepsal dvou letech. No jasně, to je úplně to je nevýdané. extrém, to je, to je a má jasný. tam opci, aby jsme doplnili, ale ta se vlastně stěhuje na jako na jeho žádost, alebo že on s tím musí souhlasit. Uh, jo, ta obce je opačná, než na kterou jsme zvyklí. Pokud Mbappé se rozhodne prodloužit kontrakt, tak ho může prodloužit o rok bez souhlasu klubu. Uh -huh. Prostě on sám ho může o rok prodloužit za stejných podmínek. Uh -huh. Ale klub nemůže. To Pro klub tam žádná možnost. Je může tam taková aktiváce, jako případě Decheu, Rashforda, aby jsme to nějak Jo, a to je, je právě naopak. V těchto případech to klub aktivoval bez souhlasu samotného hráče. Mm -hmm. třeba, třeba případ prostě Rashford Dalot, uh, tak se jim prodloužili o rok smlouvy a dál se řeší a jedná se s nima o smlouvě uh, o té normální Normálný smlouvy, které se dohodnou. Jo. A to jsou obce, kterou známe, ale Mbappé má v tomhle uh, obci, kterou už jsem ve fotbale viděl, ale není tak častá. Mm -hmm. uh, takže ty teda Mbappé ho Teda mě očekává, že by teda změnil ten dress. Teda, jako za mě. Já a neříkám, vážně nevěřím, že vlastně celá trojice Messi, Mbappé, Neymar, vlastně zůstane. Takhle, já bych nevylučoval ze hry United a Chelsea na tohle léto. Pokud do United samozřejmě přijde ten shake, a pokud se to uděje nějak před létem, tak si myslím, že je tam možnost, a zároveň bych nevylučoval ani Chelsea. Jako o, o Mbappého? Jo neříkám, že po něm půjdou, není, nikde jsem ani tu spekulaci neviděl, ale to jsou dva kluby, který bych tady z toho závodu nevylučoval. A potom podle mě to, o co se naopak bude snažit Paříž, tak bude prodej Neymara, který ale bude složitý. Ale to je můj nějaký pohled, který já si myslím, já si myslím, že Neymara už se snažili prodat, ale bude to těžký ho prostě se ho zbavit s tím platem, podle mě nikdo ho moc chtít nebude. Ale myslím si, že teoreticky, jo, teoreticky, ale takový Al Nasr by potenciálně mohl změnit, protože já jinak si já nevidím možnost třeba pro Neymara v Evropě, vzhledem k jeho finančním požadavku. Tak vím, že budeme ještě dneska, jako my v pondělok, ale vy to počujete dneska, ale že budeme ještě rozebrat tu pár, že je to velmi dobrá téma, je na která ještě vlastně rozkecáno mezi námi. A vlastně rozoberáme jejich budoucnost, ale nerozoberáme ještě vlastně budoucnost klubu, budoucnost PSG, že vlastně další rok ubehol, a oni sú opäť neúspešní s tým konceptom, povím v úvodzovkách Realu Madrid. Dajme tam tých najlepších hráčov a prostě oni nám vyhrajú Ligu majstrov. Samozřejmě mm -hmm. v Realu Madrid sa môžeš oprieť o vynikajúcu zálohu, svojho času, keď vyhrávali tie Ligy majstrov, tak vždycky sa vedeli oprek o výborného gólmana alebo o výbornú obranu. Ďalších veľa faktorov, mali tam vždycky výťazov, manažerov a tak ďalej. Ale prostě koncept toho, že daj tam tie najväčšie hviezdy do útoku a oni budú vyhrávať, v PSG nefunguje tak mm -hmm. nemalo by přijít a z jejich strany nějaký snahy to změnit? Já si myslím, že si to právě děje. Já si myslím, že si to děje tím ne Galtierem, ale dneska jsem zapomněl, jak se jmenuje ten, jo, kampus sportovní ředitel, tak já si myslím, že se to právě děje. A nebo že, takhle, nevím, jestli to děje, ale minimálně to může se stát, že, že prostě v létě se tak koupí nějaký velký hráč a tak, ale já si myslím, že je to cesta, kterou se oni teďka budou snažit jít. No, a ta cesta z tebe zahrňá zbavení se jedného z této trojice. Či? No, a to podle, podle mě by tohle měl být Neymar. Otázka je, jestli se jim to podaří. Ale jako dobrovolně se v žádném případě nezbavím ne Bapého. Teď kdyby se měli zbavit Messiho i Neymara obou, tak se radši zbaví jich obou, než aby se zbavil Bapého. To je jako Bapé absolutně nepřichází jako v úvahu a Messi podává letos výborný výkon, takže taky není důvod se ho zbavit. Mm. Ale u Neymara už je to věc druhá a podle mě jeho vzhledem k jeho platu a vzhledem k tomu, že je většinou zraněný a nemůže hrát, tak uh, se už budou chtít zbavit. Uh -huh. dávalo by to smysl za mě zbavit, a vlastně, když se bavíme o nějakom, jako nějaké taktiky, typologii hráčů, tak prostě to prvé palně fakt na toho Neymara s tým esím. A jak je to vyzně šialené, ale prostě Bapého si chceš nechat v týme. Jednak je to budoucnost. No, a jednak, jakože, tak postavíš to okolo něho, ale není to nějaká zásadná taktická zmena, že máš tam bapého a teda si úplně takticky v prdeli. Chápeš? Mhm, mm no jasně. Jako, já osobně bych som asi preferoval rozbíky té trojice. No to každej podle mě. Podle mě odchod Neymara je přání asi jakýhokoliv fanouška Paříže si já myslím. A myslím si, že je to i vedení Paříže. Fú, já bych se s těmi fanoušikmi... No, tam dobře, to asi nehovoril. Upra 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 <laughs> dobře, upravím to takhle. Uh, okolí fanouška, který jako... Zajme to vedení by, poslouchána... by mohlo být lepší, jak bychom ostali při tom vedení. Tak, OK, OK. A nebo fanouška, který jako by nějakým způsobem řeší taktiku. Takhle to řeknu. Mm -hmm. Alebo celkovo vlastně ty neúspěšné období, že prostě, jo, zkusili jsme to, jako reálně, však Messi, Neymar, Mbappé to je 200 milionů ročně. A když se bavíme iba o hmm. čistom platě. Hmm. A to výsledky neprináša. Nepreslo hmm. dva roky výsledky, a vlastně, keď odstránime Messiho, tak to neprineslo výsledky koľko 5 rokov? Ta dvojica hmm. Neymar Neymar bape a to tam bola ešte, to tam bol ešte nejaký Cavani, Ibra, někdo každý tam ešte Icardi tam bol. Dimar a vlastne di, No a úspěchy to nie tak asi mm -hmm. sa treba zamyslieť nad tým, že hm, proč to inde funguje a na mne a mě cesta je zkusit to inak, skúsiť rozbitú trojicu i s jinou cestou. No. To mi přijde jako reálný, reálný ťah. A tam se vlastně vieme dostat potom aj k té budoucnosti Galtiera, ale to si tu budoucnost Galtiera si teda můžeme nechat už iba na ten podcast, aby jsme se teda i pohli tu ďalej aby jsme aspoň ty hlavné témy víkendu a aj mm. stíli trošku uh, tomu Liverpoolu, aj keď hoci my sa velmi smiať nemůžeme. to a Arce Milano... Ale můžem. A dobré, tak můžeme. Hej. Co <laughs> by jsme nemohli. To ten AC Milano 00, postupilo AC, já jsem byl taky, že ty, vole, já spurs. A hmm. tu mi talianská liga dala trošku na frak. Dost značně dala na frak. Uh, překvapení. Jako překvapení to určitě je, oba dva jsme favorizovali postup Tottenhamu. Uh, na druhou stranu prostě ty vole jeden gol ve dvou zápasech, to jako, anebo ze strany Spurs žádný. Žádný, to je důležité prostě strašný, jako. To, ale to je, To, no s tím Tottenhamem je to prostě náročný a Conte, víte, tam je totálně negativní atmosféra, Conte, tam je každý druhý rozhovor, ty vole, že tam nechce být a, a, je tam hrozně negativní atmosféra. Mm -hmm. takže, takže asi tak, ale gratulace určitě AC k postupu. Mm -hmm. Určitě ano. Za něj veľké velké překvapení, že AC postupil. Já jsem byl jasný teraz kurz, lebo AC vlastně nevstupoval do těchto dvojzápasů vůbec v ideální formě. Mm -hmm. Vůbec. Ale určitě nás to teda aj těší, že to AC postupilo. Pro nich je to určitě velké zadostřeně po, po tom, co vlastně minulou sezónu vyhráli ligu. Teraz vlastně budou v čtvrtfinále a víme, že VG dostať celkom z jazdných súperov Mm -hmm. Protože dostala Benfiku, nie je zlé, hoci možno ta Benfica by je porazila. Ale mm -hmm. určitě se radšie Benfica ako Bayern. To uh, Chelsea, která sice vyprášila v skupině, ale ale vlastne aj tak je to celkom hratelný super, a ještě to máme potom další týmy aj vlastne z tohto týždňa, které možno by sa celkom, by si celkom aj chcel dostať. Uh, čo sa týká inak uh, toho ac Uh, a tečka? Jo, A dobře, uh -huh. rozprávám. Tak tam. Máňan se vrací, velká věc. Zlatan se vrátil, velká psychická vzpruha určitě. No, myslíš, že mají nějakou šanci uhrať nějaké semi? Kdyby dostali Lipsko, tak možná jo. <laughs> <laughs> OK. <laughs> um... A jako šance, hele, šance je vždycky. Pro, kdybych si měl sadit, tak si spíš sadím, že ne. Ale šanc, šance je vždycky dobrou defenzívou a nějakým golem ze standardky je to možný. Mm. Neočekávám, že by někoho přejeli, to si nemyslím, že na to má, ale dobrou defenzívou a trochu štěstí můžou. Ale určitě jako nevěřím tomu. Minimálně teda boostnu no nějakou svoje financie, to je určitě pozitivné. Yes. Benfica Brugy, ten zápas sme asi nesledovali, Benfica teda Brugy jasne, jasne prejela a tam je to zaujímavé sledovať, že Benfica fakt posledné minimálne tady dve sezóny v Ligue Maestro velmi veľmi dobré výkony a fakt je veľmi dominantná, odišel Nunez, teraz odišiel Enzo a teraz zřejmě odíde Gonzalo Ramos, který má 120 minulovú výkupku a zás tam zás tam pálilek blázon. Hmm. Takže je zajímavé sledovat, že vlastně odchází hráči, ale oni stále dokážu si držet nějaký standard, čiže... systém. Ako? Systém. Yes. Takže uvidíme, ako, ako Benfica. Zároveň pro ty velké kluby určitě Benfica super, kterého by si chcel dostať, ale může potrápit za mě Benfica. Velmi potrápit. No a Chelsea Dortmund, tak máme tu i tu další tému. Vlastně, kdy Chelsea vyhrala tři zápasy v rade, vlastně dokázali zvrátit uh ten svůj osud, postupili skupiny vlastně cez víkend uh, porazili, uh, koho to tam mali, já ja jsem ty zápasy nesledoval, Leicester porazili, tak čo hovoríš? začína se nějak teba ukazovat ta práca uh, Grahama potera, dali vlastně jeden gól proti Lícu, následně teda dali dva góly uh, Borusí Dortmund, teraz cez víkend dali, ak se tady tři. Dali tři góly, začíná se teda, Začínají se ukazovat ty, ty nákupy a práce potera, alebo je to nějaká lastovička, taká jarná. Jarná? jarná? Je to je to určitě pozitivní. Já bych neřekl, že je to nějaká úplně ultra změna. Ty šance podle mě už měla v těch předchozích zápasech, a, ale zahazovali fakt neuvěřitelné věci. A spoustu těch zápasů úplně v klidu mohli vyhrát, ale prostě to jsou břevna, to jsou přestřelený e, branky z malého vápna a podobné věci. A na druhou stranu bych z toho se nedělal, že teďka chytnou šňůra a vyhrajou jako ligu mistrů a budou v třetí v lize. Ale myslím si, že byla otázka času, než nějaká výhra přijde, protože to, co se jim dělo, byla naprostá šílenost. Jo, víš, jakože ty nemůžeš z 15 zápasů vyhrát jednou. To, to prostě jako na reálně ani není skoro možný. Takže to, že teďka vyhráli, je nějaký přirozený vyústění té kvality toho kádru. A teďka uvidíme, ale jak dlouhá bude ta výherní šňůra. To, to je pro mě důležitý, že víš, že nebudu teďka říkat, že ukazuje se práce potra, protože ono musíš z těch 20 zápasů aspoň 4 vyhrát. No, Kdyby si prodal, protože... tak ještě čas je zastoupí, hej? No, právě. takže teďka. no, takže to teďka bylo jako úplně mimo a teďka se to dostává do nějaký té fázy, kdy je to akceptovatelný, a uvidíme, jak se jim podaří uh, vyhrávat, jak, uh, jak na tom budou herni a jak se budou postupně zlepšovat. Ale za mě si trošku, možná jakože hovorím, jakože cesty, ale mě to k je to tak že minimálně teda tou výhrou v, v Ligy Majestrou mm -hmm. si trošku potr zachránil Krk. No to je jednoznačně, za mě má potr teďka díky tomu Dortmundu Trošku do sezóny. Já si myslím, že, že díky tomu dojede sezónu určitě. Vážně? Jo, ja já jsem potom... Co já porazná, si myslím, myslím že může přijít nějaký brutální prepadák v Lige Majstrov, který bude taký, že To si nemyslím. Ne? Já si nemyslím, že by čeho zjist někým dostat 10-0, ale... 10-0, to, ale... To, to, to spíš postup s záposili, když jsem... By bolo zklamaně. No jasně, no to je ono. A to by nebyl ani takový šok, jako pro mě. No tak šok... Benfica hra fakt velmi dobré a prostě drtí. No. Ale asi ale by to bolo si, že by... No, ale nemyslím si, že to, že by vypadli třeba z Benficou ve čtvrtina ligy, mistrů, by mělo znamenat vyhazov potra. To si myslím, že je hodně, hodně, přitažený za vlasy. To by muselo následovat k tomu prostě zase 10 proher v řadě. Mm -hmm. No jasně, to jsou vzadě. nějaké věci, které se stať mohou a ale, to by asi neudržel, ale... Právě, ale, ale čistě jako vypadnutí s Benfikou potom mě nebude mít vůbec žádný vliv. Mm -hmm. Ale určitě se zachránil a ukázal, že vě porazit i velké nebo silné mužstvo. Jo, podle mě to důležitý psychologický faktor, že porazili ten Dortmund hlavně. Mm -hmm. Souhlasím, souhlasím. fakt, aj, aspoň já tak vnímám takovou tu atmosféru, že to teraz to bylo vždycky negativné po každém zápase. A já ja nevím, že teraz se mě do kritici Potra, alebo lidé, kteří by ho naradši odvolali, ale ta atmosféra mm -hmm. minimálně v tom tábore, alebo celkovo taká ta negativná bublina, že všetci išli po, tý, po, jeho hlave, je preč. A ta atmosféra mm -hmm. je u fanoušikov je taká, pozitivnější, pozitívnejšia, poviem. No. A když stále jsou zápasy. No jasně. Ale to trošku uklidnilo, trošku se možno zmenšil tlak. Nie je to také, že každý den čakáš, kdy toho potra odstrelia. Ale také to je fakt kľudné, pozitívne, pozitivnější, no pozitívnejšie, alebo negatívne, aby to neprehánilo s tou pozitivitou. A potrovi se teraz bude trošičku lepšie pracovat. Takže sám som vědavý, kde to až ustali s tím potrom, ale vyhrali tři zápasy v rade po tej sérii těch 15 zápasů, když vyhráli raz, je určitě velmi pozitivné. Takže, takže super. Takže super. k Masonovi Moutovi se až dostaneme. No a pojďme teda vlastně na evropskou ligu. Tam se vlastně vlastne vlastně první zápasy. se ještě nějakou teda nerozhodlo. To se vlastně rozhodne až teraz vo štvrtok. Uh, AS Rims vyťazil 2-0 proti Sosiedadu, Leverkusen porazil Ferenc 2-0, Sporting Arsenal 2-2, uh, Union Berlin, Royal Union 3-3, Juventus Freiburg 1-0, Manchester United Betis 4-1, Sevilla Fenerbahce 2-0, Shakhtar Feynord 1-1. Mě teda zaujíma hlavně, čo hovoríš na... Asi si sledoval teda United cez ten čtvrtok. No, no, <laughs> čo vravíš na tu reakciu po tej prehre sedmičke? Samozrejme, vieme, že následně... United teda remizovali s so Southamptonom, to bude nějaká další téma, na kterou Plynul navěřeme. Co hmm. vravíš na tu reakci, na ten Betty 4-1? Já jsem se toho zápasu obával, ale 4-1 vyzerá dost, jakože zjázdně. Mm -hmm, jo, jo. Uh, Suverénní výkon. Za mě velmi pozitivní, dobrá, uh, dobrá reakce na ten debakl s Liverpoolem za, mě mega pozitivní, ať už výsledkové, ale i výkonnostně. Se mi to, se mi to hodně líbilo, takže já, já, jsem, upřímně musím říct, že jsem to i očekával, že je to možná tím, že mám jako důvěru v ten Haga, ale já jsem očekával, že ta reakce bude vypadat nějakým takovýmhle způsobem, že to jako nebude nějaký, že skandál, že bychom třeba s nima rupli nebo něco takového. Mm -hmm. Takže, ale, ale, musím vyzdvihnout, to, Betis hrál, hrál, velmi dobře. Nebyl to jako úplně, že jednoduchý zápas, ale bylo vidět, že United jsou na tom kvalitativně líp a dál. Uh -huh, uh -huh. Uh, já já jsem přiznám, že zápasom, teda mě já už jsem byl od čtvrtka, uh, viděl jsem strelcov, čo jsem nějakou fakt, že viděl, byla vlastně reakcia fanoušiků na Weghorstov gol a vlastně na Aha. to, když keď ze zo štadiona. Nevím, či si to ty viděl? Neviděl jsem, jak odcházel ze stadiona teda. Vlastně celý Stratford End vlastně skandoval choral, že vylou... Uh, Willow we love Weghorst, we do. Bylo to velmi také sympatické, hmm. potom čo Weghorst dostal výsměk za to, že sa dotkol toho loga na Anfielde. Uh, tak vlastně pájem to v úzlovku, celý Old Trafford mu vyjadril neskutočne velkou podporu. A vlastně aha. Potom a co stál... udělal s Lukem, to aj s logem, to ani nevím, co udělal s logem na Anfieldu. No tak vieš, tí hráči Liverpoolu, keď idú na ten Anfield, tak čukajú si to logo. Aha, aha. A Vegor si ho tiež a tiež to čukol. Začalo Začo sa to nejako riešilo, že... som si aj On no, to logo. Jsem zachytil. A teď, a teď. A vlastne dal ten gól, prvý na Old Trafford, zožal velké ovácie, to jsem fakt zaregistroval a je potom vlastne zápase fakt celý Stratford End spieval jeho meno a bolo to fajn tak vidět, že ma to strašně potešilo, že umělou, no. ten Weghorst byl tak vynášaný. já ja toho Weghorsta miluji. Já taky, já měl extrémní, já mám i teď Husinu, já mám reálně i teď Husinu, a měl takovou radost, že on dal ten gol. Já, já jsem nikomu jsem to nepřál více jak jemu. Já jemu hrozně přeju, aby byl úspěšný. Ako hrozně Upřímně. já nevím, či jsme někdy v nějakom, a to nemusí být hráč United, či jsme někdy tak často rozprávali o hráčovi v pozitivním slova zmysle, který v útokách je nějaké velké meno, mm -hmm. a tak o tom často a tak ho vyzdvihovali. Mm -hmm. to, to je až neuvěřitelné, co ten vek a jak vlastně taký hráč, který možná se úplně jako random ocitl vďaka Ronaldovi v Manchester United, mm. aby si až tak rýchlo získal fanúšikov, to je, to je něco neuvěřitelné. Mm. Prostě to... A tady ti to ukazuje ten krásný návod, jenom bojuj, bojuj pro tým, nech tam duši, dělej všechno pro ten tým a ne jenom pro sebe a fanoušci tě budou milovat. A nejenom fanoušci United, ale dělej tohle a jakýkoliv fanoušci tě uh, na světě tě budou milovat, myslím, toho týmu. Pokud by tohle dělal v jakémkoliv jiném týmu, tak fanoušci ho prostě budou milovat. Souhlasím. A to, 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 je, to je jednoduchý návod pro jakýokoliv fotbalistu. Ukaž emoce, že ti záleží na tom klubu, ukaž, že jsi schopný sežrat trávník pro ten klub a, a jak každý fanoušek na světě bude milovat. A Jo, napríklad? i když jsi, přesně, i když se ti neříká, každý fanoušek tě bude milovat. To je prostě Tak to prostě je. Lidi chtějí vidět, že prostě my fanoušci, a to je jedno, my faníme třeba United, někdo faní Liverpool, někdo faní Chelsea, uh, někdo faní uh, Barceloně, Real Madrid, Bayernu a tak dále. Každý faní někomu, ale každý chce vidět, že ten hráč se rve za ten klub, protože ty miluješ ten klub, ty prostě fandíš tomu klubu a chceš, aby ten klub byl co nejúspěšnější. A co ti dokáže nejvíc vytočit, je, když na to někdo sere. Marcial, proto je výborný fotbalista, já ho nenávidím. Ale to není kvůli tomu, že by byl špatný fotbalista, to je kvůli tomu, že on nedává vůbec najevo, že by mu záleželo na tom klubu. A možná moje záleží. Možná, že jo, možná, že jo, ale na hřišti se plouží a tak je takový, prostě vypadá to, že to má v píči. Podobný ty by byl Ezil. A naopak, tam je ale ten... úmera v kvalitě, že no, jasně, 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 to jo. Ale teďka je druhá věc, uh, zůstaňme u toho Marciala klidně, že ten prostě to má v piči. A teďka ten Weghorst, on vlastně je horší jak Marciál, ale to, co ti dává, je to, že on tam. On zamaká za jakýkoliv hráče, on dojede toho hráče, on se pohádá s rozhočím, on slaví ty góly jakoby tak uh, i myslím jiných hráčů a to jsou takové fakt malý věci, který ti, které ti, z sebe neudějí jako lepšího fotbalistu, ale udělej z tebe někoho, koho fanoušci budou prostě milovat. A, přitom je, to, realita, je to hrozně moc o charakteru. A přitom realita v klidně může být taká, že vlastně ty nějaký vzťah k tomu klubu ani nemusíš mať. Jo. Že celé ty to toho může, toho může být, dělat být dělat pro jakýkoliv marketingová klub. bublina v uvozovkách. No, to nemusí být ani marketingová bublina, já třeba když dám příklad Lisandra Martineze. Já si nemyslím, že Lisandro takhle miluje klub. Však je tam že tak, roka. Nebo takhle. Že se takhle rve kvůli tomu, že by miloval klub. Lisandro by se úplně stejně rval v jakémkoliv klubu. Ale Ale tohle nemusí být podle mě ani marketingová bublina, ale prostě jenom přirozeně chtít makat pro ten tým, protože víš, že ti, to, víš, že ti fanoušci odpustí nějaký jiný. ale v souvislosti s tím jdu samozřejmě potom i také věci, jako je nějaká ještě potom sociální síť, tam ještě, když něco přidáš a podporíš no jasný, no to, co vlastně jo, robíš je, na herzísku, jasný, tak. tak to vlastně ještě víc získáš těch fanoušků. To je dost důležité. Jo, kámo, já ja si třeba pamatuju, když jsme vyhráli ten Karabao, jak tam Weghorst klečel. No jasný, to je to geniální fotka. To je jako tak se to já, robí já si, do psej jo, já, jsem, viděl, jakoby, víš, to video, nebo z těch oslav prostě, když bylo jako, že to live, a já jsem měl ty co dělat, aby mě neukápla slza, ty vole. Mm -hmm. Že víš, že to bylo úplně, říkám, pičo, já jsem neviděl nikoho, komu takhle záleží na klubu. Nikdy. Mm -hmm. Víš, a ono to je v finále, on, jemu podle mě nezáleží jako na United. On si užíval jenom ten moment, že poprvé v kariéře vyhrál trofej a fanoušci zpívají, to něco neuvěřitelného. A není to podle mě o tom, že vždycky chtěl hrát za United, miloval United a tak, ale to ani nepotřebuješ. Ty chceš, aby teď je v tom klubu, tak nepotřebu, aby v deseti letech měl plagát na zdi. To mě nezajímá. Mě zajímá, protože teď je v klubu, tak teď ukaž, že pro ten klub chcípneš. A je mi jedno, jestli si fandil předtím Liverpool. Mě to nezajímá. Ukaž na hřišti, že chcípneš a prostě odpustím ti cokoliv. Mm. Z těch nějakých dalších týmov, tak vlastně Juventus porazil Freiburg 1-0, AS RIM Sosira 2-0, to nás určitě potešilo, že AS RIM vyhrálo 2-0 doma. Všetci chceme mm -hmm. v případě neúspechu United, aby Jose Mourinho teda tu Evropskou ligu vyhrál. To, to by byla velká vec, <laughs> kdyby Mourinho vyhrál Evropskou ligu. <laughs> uh, hrozně si to prajem osobně, a teda to nemá má být United. Yes. Příští rok do Paříže. A příští rok do Paříže, o tom ale v jiném podcastě. Arsenal Sporting 2-2, asi celkem dobrý výsledok pro Arsenal, nie? Na risku nepříjemného Sportingu. Jo. A měli, měli, tam i protočenou sestavu, nehrála OP fulka, mm. ale mělo to tak půl na půl, co jsem koukal. Mm. Takže velmi pozitivní výsledek je pro Arsenal. A vidíme, že asi všetci favoriti dá se povedat, že nějak uhrali nějaký velmi dobrý výsledek. Jo, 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 Takže jo. je to čtvrtfinále, AS Dream, Leverkusen, Arsenal, Union, Juventus, United, Sevilla, Feyenoord, nebo Šachtar uvidíme, celkom mm. zajímaví súperi a ta Evropská liga podle mě bude, bude bavit aj, aj naďalej. Ako jsem říkal, ostáváme při United, tam vlastně to, to musíš teraz ty potiahnout, já ja jsem ten zápas neviděl, ale... Remizoval jsem se so s Southamptonom, čo je určitě velmi zlý mm. výsledok. Nemůžeš doma remizovat se s Southamptonom. Zápas Než ale výrazně ovplyvnila červená karta. Já ja jsem mm. to viděl na viacerých fotkách. Fotky jsou samozřejmě zastavené, nevěř hodnokyť intenzitu, nevěř hodnokyť, či bola červená karta, či nebola červená karta. Osobně jsem viděl dva zábery. Jeden mm. záber bol s loptou, jeden byl bez. Záber bez... Loptý bol taký, že prostě Casemiro mu prostě tu nohu hrozně ujebal, a je to jasná rétka. Zábez mm -hmm. Záber to byl bol taký, že tvrdý zákrok trafil loptu, ale asi si vyzeral to tvrdo aj tak, ale pojí si, trafil loptu pro, ale že na tu první fotku aj tak redka. To jsou moje pocity. Mm -hmm. Ja som fakt ten zákrok ještě neviděl na YouTube mm -hmm. vo videu. Ty mm -hmm. si se ale nějako rozčiloval, že to vlastně to zústay nedává, a vlastně a i ten hák vyjadril nějaké obavy, respektive vyjadril pochybení, že zápas ovplyvnil rozhodca. Tak vlastně, hmm. aby si nějak vydal ty tvůj názor na to, že čo se tam udělalo, či tam malo byť redka, to je pre mě také ozřejměně, hmm. alebo ne. Jo, jo, jo. O, takhle, ono to nadávání na nebylo jenom kvůli té redce, o, tam byly tři jako, situace během toho zápasu. O, začnem tou redkou, za mě je to obhajitelná redka. No, tak to, jak... tak to, tak to vyzralo a působilo na mě teda jo, je, to obhajit, není to jasná redka, to určitě ne, ale je obhajitelná. Za mě, když se, když přimouříš oko, tak vidíš, že Casemiro šel po míči, ale ten míč trefil tak debilně, že mu sklouzla, že prostě ten míč netrefil jakože zprostředka z prostředka toho míče, ale ten míč trefil nahoře a je mu sklouzla noha do, potom míči do nohy toho hráče. Prostě smůla. Ale v, jako, v žádném případě ho určitě a nechtěl trefit. Ale chápu, že za tohle je udělená červená karta. Jako chápu to. Je, je, to, je to určitě. To je dávalo smysl. Uh, je to, o, jak to říct, obhájí si to. Ne, určitě to určitě Ta červená karta určitě není skandál. Okay. Co pro mě je ale skandál, je to, že takovýchhle zákroku od začátku sezóny bylo třeba 10. Plácnu a dva z nich byly oceněny červenou kartou. A to je to, co mě vadí. Že takovýchhle zákrů už jsme viděli víc v našich zápasech, v jiných zápasech. Já koukám každý, víkend, koukám na 5-6 zápasů Premier League. A já ti říkám, každý 14 dní tam je nějaký takovýhle zákrok, kdy někdo jako přejede a z míče mu veme i nohu. Mm. A problém je, že třeba každý třetí, každý čtvrtý nebo každý pátý takovýhle případ je to redka. A ty prostě nevíš, že jednou to udělá a najednou to var ani neřeší. Ani já jsem právě neděle. viděl fotku, prv... kterou přidal Lubo do chatu. No. A tam vlastně jsem viděl zpětně, když jsem si to otváral, ten chat, tak jsem viděl vlastně zákrok na, myslím, že to byl Felix, Aha. Kde mu hráč Lestru stupil na nohu a vlastně nemal kartu. Aha. Ani var, ani nič. No a, a takový list, to, máš fakt, jako, já bych řekl každý týden, ale abych nepřáňu, každý 14 dní máš každý. Každý víkend máš zákrok na redku, který pokud tohle je jasná redka, tak každý podobný zákrok musí být redka. Ale to máš každý 14 dní a není to. A prostě je to extrémně nekonzistentní. Další věc, za mě United v tom zápase měli dvě penalty. Minimálně jedna byla naprosto jistá, ale jakože ta ruka. To prostě, i pravidla ruky jsou taky že když se opřeš o ruku, tak že je opírací ruka. On se opíral o pravou ruku. trefil trefilo ho to do leví ruky. Může tam někdo říkat, že to bylo rameno z části, ano, ale ten míč ho prostě trefil do spodní části ramena a do půlky ruky. A máli o To je prostě jo? jasně, měli od sebe, měli prostě tak víš, že takhle byl, tuhle měl tady, tuhle měl tady a prostě ho to trefovalo takhle. Nebylo to, že by měl takhle utěla, mm -hmm. ale měl, byl, prostě byl, bylo vidět, takhle, rozšířil svůj objem těla naprosto jednoznačně. To za mě byla jasná penalta. A potom, to byl ten druhý zákrok, a ten první zákrok, to byl na Bruna, myslím, že to byl Volker Peters, kdo sestřelil ve vápně Bruna s míčem, jo, ale znova říkám, sestřel ho a vzal mu nohy. A kdy máš ten precedens, že tady je to v pohodě, že ho sestřelil míč s míčem, protože on vzal míč i nohy. Za mě to taky nebyla penalta ten Bruno. Ale pokud Bruno nebyla penalta, tak Casemiro nemůže být červená karta. Ale těžko to bylo tak, že je do nohy to bylo? Ne ne, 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 nebylo to vyše do nohy, ale proto tak, to neočekávám. Ale problém ten, že to vlastně bylo jako keby na členok. Ne, to, to, chápu, ale já za to nechci červenou kartu za ten, za ten zákrok Volka a já za to chci jenom faul. Mm -hmm. Chápeš, já to nechci červenou kartu. To, že Casemiro byl faul a bylo to víc dramatický, je jasný. Ale určitě tohle, kdyby bylo na půli hřiště, tak je to naprosto jasný faul. Tam nikdo nedebatuje o tom, že to není faul. Někdo by říkal, o, bylo to s míčem, ale prostě naprosto jistý faul. Tak proč to ve vápně není teda faul? A nebo když se to bere s míčem, a říká se, OK, byl tam míč, tak proč Kasemiro, když ho veme s míčem, má červenou? A to je ta nekonzistence. Takže když bych hodnotil čistě Kasemira samostatně, tak podle pravidel ano, Redka dává smysl. E, přísná, ale dává smysl. Ale pokud se budeme bavit v kontextu toho zápasu, tak víš, že ty rozhodčí jsou úplně v kundě. A nejhorší bylo, že to VAR ani nekontrolovalo. Ani jeden z těch penaltových zákroků. A potom, kde máš tu konzistenci, z čeho máš brát? A o tomhle přesně mluvil ten Hák na konferenci, že On ani sám nechápe, co vlastně je faul, co není faul, co je červená karta, co není červená karta, co je penalta, co není penalta. A já to taky nechápu. A nechápe to kámo nikdo. A já neříkám, že nějaká kampaň proti United a tyhle hovna, že je někdo podplacený, to mě vůbec nezajímá, jsou úplný píčoviny. To je každý týden proti někomu jinému tyhle rozhodnutí. A my jsme to tady řešili. Jednou podílej Arsenal, jednou City, jednou Liverpool, jednou United. že ne, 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 to vůbec, ne, to je úplně tulu. mimo. Ne, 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 ne. A nebo, že United by nechtěli v top 4, to je úplně mimo, to, tyhle nesmysly jsou za mě úplně pryč. Za mě je problém, že to je nekonzistentní prostě. Mm -hmm. a, a že prostě nevíš, co máš čekat. A já úplně chápu, že rozočí na hřišti, to neví, ale co jsou, co dělají ty kokoti za varem. To jsou fakt slepí zmrdi normálně. Mm. A, to, a, mě, a jasně, mám větší nervy, protože jde o United, ale takýhle zde fakt každý týden minimálně dvakrát nějaký totální fail, že jasná penalta, jasná redka, nebo jednou tam ten blb nenarýsoval ani čáry, že Arználu uznali go, z offside, -u. tak co to je tohle? Mm. A za, za mě rozhodčí na hřišti tolik nekritizuju, je to náročné, je to v rychlosti, je to atmosféra, bla, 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 ale kámo ty rozhodčí uvaru? Mm. To, je, to je prostě, to je za mě extrémní fail, extrémní fail. A já nechápu, že to máš každý týden jednu, dvě obrovské hrubky, ale furt to pískají stejný lidi. To tam nemají jako nový rozočí, nebo já nevím, třeba je to tím, že ty rozočí to mají moc a jsou unavený. Já nevím, jako, co je ten důvod, ale 100% se to musí řešit, protože není možný, aby každý týden tam byl nějaký úplný nesmysl přece. Mhm. Mm Jo? A to, že mě to jako ztratili, to už je jako věc druhá. Já jsem byl relativně spokojený s tím, jak hráli potom v deseti lidech. Uh, tak odehráli to dobře, mohli i vyhrát, samozřejmě mohli i prohrát, ale byl jsem spokojený s tím, jak to, jak to jako by potom zvládli a ve finále mě ani nevadí jako ta ztráta, že to neberu jako... jako tak když máš redku, to, že... no tak těžko se vyhrává, tam už to je nějakou... No jasně, že, no jasně, no. Že je to náročné, a jak je to si vím představit, že by se mali porazit a i v desiatich vím si to představit, že by se malo, ale za člověk si pojedno, tak mali od 30. minuty redku. No je to náročné, ale zbytočná strata, no. Vytočná mm -hmm. strata. A Kasemiro bude mimo čtyři zápasy. A Kasemiro bude mimo čtyři zápasy. Což jako takhle, v naší situaci podle mě v Premier League je to, nechci říkat, že v pohodě, ale částečně jako by jo, protože já osobně se nebojím o top four, ale představa, že hrajeme o titul, třeba, a prostě nám vyloučí našeho nejdůležitějšího hráče na čtyři zápasy za zákrok, který byl skurveně ty vole, jakoby, no bylo to, bylo to prostě na hraně, tak si řeknu, ty pičo, jako, víš, by to bylo za každý zákrok, každý týden, že vím, že tohle se děje, tak OK, že za tohle je červená karta, OK, jsem s tím v pohodě, chápu to. Ale, a to je i jako ten zápas proti Crystal Palace, kdy dostal Casemiro Redku, a to přesně říkal i ten Hag na diskovce, že pokud by to měli brát podle toho, tak v tom zápase měli dostat tři nebo čtyři hráči redku v té strkanici. No jasné. Ale vybral se jeden. A proč si vybral jako jeden? A zápas na to, měli podobnou situaci, nevím, kdo to přesně byl, aký hráč držel někoho, tak když to zakrk a vlastně nic, nic se nedělo. Hej. Nehovor a že... to, to, je můj největší problém. Ne? Mm, jasné. Takže asi tolik k tomu. A vlastně ty jsi povedal, že nemusíme se teda platit a tuto pštvorku. Tak nejako se dostáváme k tomu Liverpoolu, který vlastně ztratil s Bormusom. Trošku se můžeme zasmiať. <laughs> Trošku se <sa> můžeme <laughs> Predikoval som to, přesně. Samozřejmě ja jsem predikoval, že ono to může jít oba směry, že vlastně môžu buď na té výhre vlastně postavit, alebo to vzhledem na to, ako oni hrajú, tuto sezónu to krudně může být také, že porazíme ty cg 0 a potom vlastně buchnú s Bormusom. To se vlastně nějak potvrdilo, že ta moja teória byla položená na nejakých, na nějakých vlastne základoch. Proste reálne máš skore 7-1 a získal si 3 body. To je, to je niečo neuveriteľné. A ještě když to povieš takým spôsobom, že máš vlastne, máš vlastně dvoj zápas s Bormusom a s United, ty povieš, že vlastne dal si 7 gólov, máš 3 body, tak neočekáváš že to bude asi v opačnom teda nějakom chápeš? Ne? Neočakávaš, že Más, ne? dáš sedmičku a prohra s Bormusom. <laughs> Tak já ja jsem ten zápas nevidel. Opäť, ja sa neviem viedrov, jak zápasom, ja jsem len videl tvoju storku a ja som, mm. ja som, ja som věděl, ja vedel, že neuniknem, jak vám, na Facebooku naklikané tie uh, United stránky, tak vedel som, že neuniknem výsledku United, ale chcel som sa vysnúť ostatným. Ale keď som videl tu tvoju storku, tak věděl si, ty vole, tak OK, viem, jak dopadol Liverpool, ale veľmi som sa potešil, som si lezal pri tom bazéniku a věděl, a vravím si, yes, Liverpool prehral, vieš, proste, tu máte mi pozdravuje tak ono to jakože výrazně jakože potěšilo, že ztratili body. zápasom někde, tak mě to zhodnotit, že to Taky lepší, jsem na to nekoukal, taky. taky ne? Ne, no. okay. Takže nevím, kdo hrá lepší, kdo nehrál lepší, ale hrozně ma to pobavilo. Hrozně ma to pobavilo. Kamo, taky... já, já jsem dokonce oh, úplně zapomněl, že jsem zápas hrál, že jo protože mě nepípl ten live sport mm. a já měl, já měl totiž stíšený upozornění. Mm. Takže oni, já jsem to zjistil až po zápase a já si otevírám live sport, že jdu se podívat, který zápas se dneska hraje a co budu sledovat. A tam Liverpool prohrá 1-0 a já, ty vole, tři body kluci, ty vole. Tak <laughs> <laughs> jsem to tam hned pustil, ty mi říkám, je, tři body, <laughs> ty vole. <laughs> to úplně, to úplně potěšilo, že mi to zkrášlo dovolenku, nádhera, nádhera. Ako potom jsme, Kdybychom porazili Southampton, tak si to užijeme. Ještě to by bylo lepší. To by jo, taky, lepší. taky, taky, taky. No. Ale, ale, ale kámo, já bych byl úplně nejradši, kdyby jsme porazili Southampton 1-0. To by měla největší radost. Kdybychom vyhrali 5-0, to není taková prdel. A kdybychom porazili Sausemton 1-0 a měli skóre 1-7 a 3 body, tak to, to by byla dokonalost. Kámo, a oni skóre 7-1 a 3 body. To by bylo výborný. Ale možná možné, protože jsme tento víkend vlastně získali bod na Liverpool. Yes. Takže vlastně z dvojzápasu. Liverpool získal iba dva body a to nám dal sedmičku. No. <laughs> Přesně tak. Mm. Nádherné, nádherné. Ja Vím, yes. ja že si ste Gary Neville sa remizovalo, ale mohl by si toho Keregra trošku užiť. Jo, jo, jo. Trošičku by si mohol. Trošičku vlastně. by si mohol. Prostě. <laughs> tu máte. Nejaké joky určite sa ešte prídu aj od vás na Discorde, že vlastne, čo ten Liverpool, že prečo prehrali, môžete už vymýšľať. Yes. A no, Dáme tomu, hlas, hlas, lidu na hero potom. No. Hlas lidu na hero, že prečo prehral Liverpool. snad vás něco dobre napadne. No a aby jsme sa teda posunuli, posunuli k nějaké ešte ďalšej téme, asi, asi poslednej, tak Chelsea jsme prebrali. Máme tu vlastně Real Madrid a Barcelonu, uh, tu kauzu. já ja si dovolím tuto tému, si tu máme rozpísanú, ju prenechá na ten další týždeň, na ten podcast s Honzom a Zosakom tam mm -hmm. už možno vyplávajú nějaké ďalšie veci opäť na povrch, tak aby jsme to nerozoberali dvakrát s tým, že vlastne oni to určite trošku potiahnú, o čo tam ide. Real Madrid vydal nějaké stanovisko, že vlastne sa postaví v tom sudnom kudaní proti Barcelone a vlastně ide o to, že najprv kauza podplácanie toho technického reagiteľa vyzerala nevinně, ale stále sa tam vlastně nejakú vyplavujú nejaké ďalšie veci a zrazu Real, ktorý vždycky chránil Barcelonu v týchto veciach a vlastne oni dosť držia spolu. Ono sa to nezdá, ale Real a Barca držia dosť spolu, tak v tomto směru sa postavil proti Barcelonie mm -hmm. a vlastne uh, vyjadrili dôveru v právny systém. Takže tuto tému si necháme teda do podcastu Výhradně o Barcelone, tam to určite rozobereme s Honzom a Zosakom viac do detailov a oni nám oznámia teda nějaké veci a, a já si to teda detaľnejšie akože preštudujem. Ale máme tu kauzu Garyho Linekra, to nevím, či jsi zachytil vůbec. Vůbec nevím, o co jde, absolutně. A oni vlastně Gerryho Linekera vyhodili z BBC, alebo okay. pozastavili jeho činnost. Víme, že Gary Lineker je pravidelný teda účastník uh, Match of the Day, té uh, tej rubriky, která se robí. Uh, Není to ten týpek, co furt hejtuje Pogbu? Že ne, ne, to je, je Sounes. To je Sounes. Gerry Gary Necker, určitě, jinak keď... to jmenuji, co něče hovorí. Podle po, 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 tu, keď terén. si dáš Gerry Lineker, tak vieš, který týpek to je, ako vždycky ho tam vidno mm. všade. No a on si vlastne dovolil vlastne kritizovať azilovú politiku britskej vlády a vlastne, vlastne, on skritizoval to, že britská, britská vláda sa chystá vlastne obmedziť príliv migrantov, respektive, že ako keby nechceli pomáhat a v úvodovkách chcú otáčať všetkých tých migrantov na tých lodiach späť, Mm -hmm. A vlastně on vyjadril negativný negativní, negativní tomuto rozhodnutí e, britské, britské vlády, parlamentu, nevím koho konkrétně, prostě vlastně chcú taky zákon vpraže, že chcou, vlastně chcú znížiť tu migrační politiku. No a on se to rozhodl kritizovat a právě za to ho vlastně pozastavili v BBC. čo je za mě také dozvlášné, přiznám se. Mm, já, já o tom nic nevím, nevím. Politika je spíš tvoje parketa. Tě nechám mluvit. <laughs> no, jako, nevím, mně to přijde, jako v dnešním světě uh, to přijde strašně, strašně zvláštné. Jako on možná trošku mal změnit jazyk a on přirovnal uh, vlastně ten jazyk uh, toho k nacistickému Německu a, a vlastně čo je dôležité, sa za neho postavili aj ostatní, ktorí tiež odmietli tu BBC, je to Shearer, Ian Wright a ešte mnohé ďalšie mená se uh, mm -hmm. za něho tiež postavili, ale mne to príde také velmi, neviem, velmi zvláštne, že na jednej strane sa, vím, že Premier League z BBC nemá nic spoločné, ale Premier League sa snaží ísť nejako naproti všetkým tým menšinám a viedruje nějaké postoje a podobně a potom príde a, Gail někdy něco zkritizuje a prostě dostane, dostane takovou bídu. No. Takže nevím, za mě to smutné, ale. Hmm. Klasicky, svo... svoboda slova, ale nesmíš nic říct. No, a vlastně, kdyby. Já bych to možná jako pochopil, kdyby vlastně tvrdil něco, jakože proti ním, že nějaký nějaké, jakože, nevím, rasistické, nebo. Chápeš, kdyby to bylo něco proti. Mm -hmm tomu, ako sa vlastně prezentuje Premier a podobně, tak to mi dává jasný zmysel, ale on hmm. se vlastně těch lidí zastane a oni on mu pozastaví činnost. Mně to přišlo hrozně mimo. A vlastně už tam píše aj uh, Samsa, že už je zpátky, tak to je len len, len dobré, ale ja taky hmm. taký zvláštní postoj z mojej strany. On, to on tak úplně mimo, mimo mimo, vlastně možno futbal. No a posledná téma, kterou tu preberíme, sa vlastně bude týkat nášho oblíbeného Konteho. No. A ten povedal. No. <laughs> Mám tady smlouvu do června, pokračuji v práci. Na konci sezóny ve geni působení u týmu. Nebo možná mi pošlo príč, príč ještě dvýu, protože očekávání byla velká. Počkajme si, jak to dopadne. Povedal Konte v rozhovore pro uh, Amazon Prime. Conte dovedl ve své první sezóně na čtvrté místo v lize. Na stejné pozici jsou Kohouti i v aktuálním ročníku. Pro je vždy důležité, aby neustále posouval ku týmu nahoru. Tento rok s tým ale bojujeme. Priznal 53, 53 letý Ital, který se vrátil vlastně na lavičku Tottenhamu po vlastně čtyřech zápasech, kdy vlastně po operaci žlčníka teda absentoval. Conte je tiež častá vlastne téma Často ju vlastně hmm. rozoberáme. Uh, ako to vidíš ty s ním a jeho budoucností? <laughs> Nemyslím si, že zůstane v Tottenhamu. Končí mu smlouva a jsem si skoro jistý, že půjde pryč. Itálie. Z hlediska Spurs? Správné rozhodnutí někacího si Nebo tuto sezonu vlastně Spurs neposunul a asi my jsme očekávali, že Spurs by mohli zaměšit kartami v boji o třetí místo. Samozřejmě můžu, ale že, že tam prostě budu asi jednoznačnější. Mm -hmm. Skvělo posilnili. Takže žádnická Spurs je pro těba... ty vole. Co je let v kundě a pak si stěžuje, že nehraje, ty vole. To jo, <laughs> ale... Ale kam Bissuma přišel, to už, je, už se nechytil, je druhá Ne, ne, věc. ne, to, to já jsem si chtěl jenom píchnout do Richarlisona. Já jsem tak to, <laughs> to, mi je, to mi je jasné. Ridley, vedili, jsme, že se chytí, že Conte by, pod konte by mu to mohlo ísť, to, že mu to neděje, mm. druhá věc. Ale nějaký výraznější progres teda nezaznamenal. Tak tu dvojročku mm. naplnil, ale ta druh ten druhý rok vlastně není jako speciálně úspěšný. Vypadlo mm. se v Lie mistrů. Takže jako to vidíš možnost hlediska Spurs a Konteho, že ty byť Spurs, nejako... mu, mu, dáš mu ten kontrakt, nebo on má obrovský kontrakt, to třeba povedať. Mm, a tam je hlavně problém, že se neshodují ambice Konteho a ambice Tottenhamu. To je ten největší problém. A to je prostě Ambit... Není. Jako, to se nezhodovalo ani před tím, jak tam vyšel. Hmm, právě, právě proto jsem tomu jako moc jako nerozuměl. Ale říkal jsem si, OK, asi to nehem se chce posunout a chce udělat krok, že už to zkoušeli s Mourinho a teďka zkusí s Kontem udělat krok, jakoby, že pojďme být velkoklub. klub ale prostě konte potřebuje i ty investice. A, a teďka... tak nějaké přišli zase, to je jako já neříkám, Já neříkám, že, že nepřišel jako nikdo, ale i teďka v lednu, že ho přišel ten Poro nakonec. Ale myslím si, že konte tohle dělá klasicky, je to jeho hra a on při vyjednávání nový smlouvy bude chtít slyšet, že dostane velký přísun peněz v létě a že bude podpořený v létě od klubu. A pokud nebude, tak tu smlouvu nepodepíše. Já si to těž tak myslím. Lebo ty jsi mi vlastně hned vyhrkol, že Itálie, tam hmm. by těž dostal nějakou speciálnu podporu. Tak to ne, ale, ale rozdíl je v tom, že v Itálii nepotřebuješ zase tak, uh, tak velkou finanční podporu, protože ta kvalita ligy není taková, zatímco v Premier League tam všichni kupují brutálně ranec hráčů. Sa, akože, samozřejmě, a uh, jemu už keď vlastně nenakupovali, tak aspoň cel, aby mu ty hráči ostali v tom ústve jo. To se odešel, protože odešli, no. No přesně, to se nestalo, ale za jak na tom bude Juventus, lebo o kom ino se máme bavit, kde by Conte. No a sen Juventus. Juventus, Inter, no, podle mě i ten Inter je ve hře, jako. Návrat? Ty stají tam asi nebudou ideální, ale myslím si, že jako ve hře to Teda Teraz mu začnu kupovat hráčov? víš. Jak to má záruku, když se mají To ne, ale no to ne, to ne, ale já si myslím, že tehdy ta situace iná, byla jiná, že oni měli jakoby větší finanční problémy podle mě. Hm. to tu zdává smysl, ten navíc teda za ale nějaký důvod vyhodit Allegriho? No, to určitě nemají, ale ani ho nevyhodí. Oni ho nevyhodí, jako důvod je, protože hra, ale výsledky sbírají a ještě možná dají mm -hmm. to top 4. Mm -hmm. Takže tam vlastně návrat do Interu, ale tak slovo návrat už padlo dneska, že to nedopadne vždycky dobré. Mm -hmm. Já si myslím právě, že možno Conte i zostane v Tottenhamu, ale právě tam musí přijít nějaké záruky. No vlastně. Zotrvání Kejna je dalšího podstatná věc. Určitě. Bude zotrvání Kejna plus finance, no. Mm. Ale ty si nazval, že je to Conteo hra a potom se podpíšem. Ehm. Pro mě už si teda připravuje půdu a vyjednává si nějaké... Alebo dává nějaké ultimáta. A dává to jasně na No jasně, i veřejně. Mm -hmm. Ale... Takže fanoušci si ho budou chtít nechat, že jo? Takže fanoušci počítá... On počítá prostě s tím, že fanoušci budou tlačit na klub, aby ho podepsal. No jasné. To je prostě jeho hra. A keby si měl vsadit, za mě odjde. Za mě taky, kdybych si měl vsadit. Za mě to atletico. Není je to, to i no. ale je to i to, to atletiku, že vlastně tam množí spekulace, že Simone odchází. Protože mm -hmm. končí nebo jako že jde do jiného týmu. No, no že skončí, a že půjde někde jinde. Okay. Kam nevím, který klub vezme Simoneho. Vy si to neví, jako představit? Ne. Ale někde musí jít. jako do Liverpoolu. <laughs> no <laughs> no ne, ale se tak čistě, takže, ako na to budu pozrát kluby. Simeone je manažer, který je úspěšný. No, ale jako svůj vrchol měl tak 4 roky zpátky. No, tak před 2 roky vyhrál ligu. Ok, tak beru zpátky. <laughs> Já jsem myslel na ty ligy mistrů, ne, to tam byly to finále a tak, no. No, ale jako vyhrál ligu například. Prostě jo, jo, ok. Je, můžeme ho dát do skupinky. Je úspěšný. Okay. Logicky asi o něho někde musí být záujem. Mm -hmm. O Otázka kde? V Paříži. <laughs> Myslíš vážně? Mm -hmm. Ale úplně bez prdele. Mm -hmm. Ne, fakt to myslím vážně. Tak jako to mě napadlo až teď teda. Ale jakoby je to podle mě manažer, který jestli něco umí, tak je to Liga mistrů. A ten fotbal bude hrozný, ale prostě jako. Vy si představili Leoša pod Simeonem? Byla by to velká věc, ale on, on, ho, on ho chtěl, on Leoš dostal nabídku z Atletika. Už když odcházel z Barcelony. Vážně? Mhm. No, dobré, ale celou asi, protože je to Messi. No jest Typologicky tam moc nezapadá. No to ne, ale v Paříži to bude furt Messi. To je pravda. Co <laughs> by s ním robil. Uh, no prostě by mu dal volnost, jo, podle mě. Podle mě by přizpůsobil ten systém tomu, že on jediný by se nemusel takhle vracet. OK. A co Kilian? A on bych by se nemusel vracet. Ten by to aby hra výmbeka, že jo. <laughs> tam vracel do té sedmičlenné obrany, to je jasný, ať makále je mladý. Je to francouzský Griezmann, tak ať se učí. Myslíš to úplně vážně z toho Jo, jakože neříkám, že je to ideální cesta, já, jako já osobně za mě je ideální volba Mourinho, ale beru to z toho pohledu, že... Zidan? No jasně Zidan, samozřejmě, Zidan je úplná dokonalost, jako jo, ale beru to z toho pohledu, jakože by to potenciálně mohlo fungovat, protože koho zajímá, jak bude hrát Paříž v Lize, to je každému jedno. A je zajímá jenom ta Liga mistrů a ono, jako jemu to fungovalo v té Lize mistrů vždycky. Mm. Jo, to Takže je asi pravda. Je to, je to, už, je to už taky docela jako zoufalý pokus, ale je to takový, že hele, nás zajímá vítězství v Lize mistrů a hm, možná Simeone je jedna z možností, no. Jo, no. Ale jako do, do jakýkoliv jako kompetitivní ligy si ho nedovedu představit. Simeoneho. Hm. A nebo jako minimálně do klubu, který chce vyhrávat tituly. A otázka je plat. K tomu dá to taky plat. bude. No, to, no plat. <laughs> no, tak to si... jako dobrý Inter dával velký plat kontemu, ale... Ty vole... Vy si to představíte. Hmm, já, já, si myslím, že, že z právě Simeone by nejvíce jel do Itálie, jenomže tam na ní nikdo nemá prachy, že jo? Jako A když někdo pověděl, doveri... že když na konte, tak budu mít na Simeoneho teoreticky, hej? No to jo, ale kamo dovedeš si představit třeba to, toho Simeoneho právě třeba v tom Liverpoolu? Nebo no, v Chelsea? To vůbec. To mi přijde úplně jako mimo pokud by samozřejmě nezačal hrát jako jiný fotbal, ale to si říkám, proč by to dělal, když to Už koliko rokov nezačal. hovoríme, že chce hrát zaujímavý fotbal, často na to už no. aj mal hráč, ty vole, máš tam Felixa, máš tam... Teď máš no to měl, no. A i tak to nehrál, vždycky hrál to jisté. Jako mm. mm. pár nás tam sem tam bolo, ale potom přijde zápas proti, proti Almerii a bráně deviati. Jo, v tomhle konten, teda konten, vole, v tomhle jsi měl nefakt specialista, no. On je schopný mít vole držení, držení. ale zase si nevím představit, že ho nikdo nevezme. To si nevím představit. Lebo prostě výsledky hovoria za něho. Hmm. To nemůže je, být ne. takže jako to a teď toho nebude chtít No To je nezmysel. No jako někdo ho bude chtít, otázka kdo ono. Já si myslím, že když někam půjde, jak to bude fail. Vážně? Pokud to, nebude, pokud to nebude tým druhého sledu. Já jsem nějaký teda tak špekulujeme ty výměny těch trénerů a METO to vždycky skončí na ten Inter Milano. No tak, tak počkej, tak to upravím. V Itálii by se mu dařilo podle mě. <laughs> mě to vždycky skončí, že na Inter Milano. Fakt. Mm, a nebo skončí v Tottenhamu? Tottenham? Mm. <laughs> Když tam mohli jít konte, tak proč ne Simone? Tak já už teraz někdy trpím, když sledujem hru Spurs a to konte hmm. ještě hrát někdy a futbal, účelný, ale jakože hod... hrá a trpím, ale jakože si, OK, uh -huh. ale představit si ho prostě ještě v tom Spurs, jak tam drtí. Hmm. Nepříjemný, soupeř. <sighs> Nepříjemný soupeř, ale ty to s ním určitě neudělá. Hmm. Ne, za mě by to bylo zajímavé, já jsem docela zedavý, jako ideálně bych si přál, aby nebyl v anglické lize, protože anglickou ligu koukám jako fakt hodně. A přál bych si, aby tam byl někdo fotbalovější. No, právě. Ale. A jde do Interu. To bude klid. Mm, asi ano. Inter dává A nebo zůstane mě. v Atletiku. Dobře. <laughs> takže tak, takže děkuji všem, kdo jste koukali. My teďka přesouváme na Hero. Budeme tam dávat ještě hodinku. Velko, co tam budeme všechno probírat za témata na Hero? No, na Hero, Hero budeme preberať, teda, ako som už spomínal, len si to tu naskrolujem, e, Mám novou novú zmluvu, ktorá je podľa Fabricia nedohľadne, trošku si pouťohujeme z Liverpoolu, Cancelo, teda zrejme ani do Bayernu, rozoberieme mm. jeho budúcnosť, budúcnosť Šaviho a nevyužitého Haalanda. Plus je tam ešte ta správa, pomerne čerstvá, že Gavi vlastne nemá kontrakt. Jo, a má výkupku. A vlastně. má výkupku. Vám prozradím ještě víc, nebojte mm. se. <laughs> yes. Takže tak, takže, takže budeme tak. rádi, že se k nám připojíte na Hero Hero uh, a všechno už jste slyšeli několikrát. Takže děkujem, uživejte zbytek ne a zatím ahoj. Čauko.